svíčky máme, krp nám hoří, když tak se můžeme přitopit, kdyby náhodou. Fakt jo, to ono to i řeje, no, ono to i řeje, no, to není jenom na okrasu. Jako, jo, že, a možná, že už je to takový, tak už je, a už je to, že jako lusknu a to, jo, dobře, dobře. No ale pro mě jako pro horálku, já mám přece radši to polínko, když se člověk může hodit do kamer. No já právě taky, proto říkám, že už praská a vůbec ohnivý znamení, že to musí být opravdový, tak. Ještě miluju, když smrdím celá od toho. No musí to být opravdový, no tak jako nemůžu být sama virtuální, že jo. Virtuální popis, buďte na virtuálním. No. Už kdo ví, no, teďka někdy, kam se jakoby ten virtuální svět, jak se to rozšiřuje. No to ona se rozšiřuje, ale ne ke mně. Ne, ne k nám, že jo. My ať smrdíme v ohně. Přesně tak. Tak jo? Tak jo, tak jo. Tak jo. To už tako natáčí, jo. Už to natáčí. Tam, jako tam nemáme diváky, jo. Dobře. Teď si mě ještě znejistila. Určitě jsem to pustila, ale pro jistotu. Dobrý. Tady máme diváky. Máme tam furt diváky. Nikam neodešli, jsou tam, dobře. Kuku. A tohle bych tam skoro nechala. To tam necháme, to je jasný. Sice není to velká kamera, není to tak velká čočka, ale stačí. Jo. Dobře. Vlastně teď se koukáme do hlediště v podstatě. Vlastně nevíme, kdo tam sedí, že jo? To je na to taky dobrý. A ještě Zdeníčka Polarej by řekla, tam stejně nikdo není. Protože ona opravdu už jakoby jede v tom, že ta realita se promítá skrze ty naše oči, ale že vlastně ty bytosti nejsou, neexistují, že je to jenom to promítací plátno. Tak to je, to já ještě nějak pořád myslím. Jako to je respektuju, já jsem na to měla velmi zajímavého hosta. Respektive já jsem pak nemohla ten rozhovor dělat, byla jsem na něj připravená, covid, dělala ho kolegyně, ale probírali jsme to právě, jako to strašně zajímavý téma. Ale já to mám nějak, ráda o tom budu přemýšlet, ráda si o tom budu povídat, ráda si nechám jako vlastně i posunout v tom, kdo už třeba opravdu i psychiatři, psychologové jsou v tom velmi daleko, jako v tom, jak pracuje mozek. A mě teda mozek fascinuje, plně jako ten vesmír, obrovský nádherný. A já se jako ráda o tom budu povídat. Já i myslím, že si to umím jako vžít a představit a to všecko je mi dobře a jako příjemný, ale v zásadě jako takhle, když jsme tady takhle reálně, tak teď tam samozřejmě ještě nikdo není, páč, to natáčíme, jasně. A tak buď si je tak strašně hodně představím, že tam opravdu bude hodně lidí, anebo já pořád nějak v ty živý bytosti další okolo jako nějak hodně věřím. Věříš. Já jsem na takový ty jako živý, skutečný opravdu a hele, já si tady úplně nepromítám, tady prostě sedíš. Ale rozumím tomu, že to může být jako samozřejmě, že těch rovin, co ten mozek umí a tak samozřejmě určitě může být hodně, ale prostě podle mě tady fakt sedíš, Moniko. To říkáš ale moc hezky, to je i s Honzou Rakem, s kvantovým fyzikem a tam právě taky já už to mám tak, že jako běhám po těch schůdkách a dokážu se už na tu realitu jako dívat z různých možných jako variant. Samozřejmě v tom běžným každodenním životě to člověk vnímá tak, že ty věci tady opravdu jsou, ty objekty. Ale potom, když třeba v meditaci nebo někdy při řízení, já nevím, třeba auta, tak už si dokážu i jako velmi snadno dneska jako nacítit na to, no to je opravdu jenom iluze. Ale jeví se dost reálná. Ale to je samozřejmě jenom... Já myslím, že když si třeba připustíme, proč ne? Jako, když si to teď teda můžeme vymyslet, jak chcem. Takže když to vememe jako ty patra a věci, já vždycky jsem v tomhle taková možná zemitá, protože já v tom taky velmi ráda vlastně v různých, možná svých sférách chodím. A ostatní divadlo je tomu nesmírně blízko, dokáže dovést do zajímavých věcí a hudba dokáže a tak dále. Prostě jsou různé cesty určitě pro každého. Ale já vždycky říkám, jako, když se tak dívám na ten svět kolem sebe, ten reálný, ten, který vidím, a myslím si, že já jako, že dokážu tvořit kolem sebe svět, že hezký ten, který tvořím, a přesto vidím věci samozřejmě bolavý na světě kolem sebe, tak si vždycky jenom říkám, tak pojďme zatím všichni umět být v té realitě, prostě se třeba hezky chovat i k tomu křeslu a k tomu člověku naproti. Jakože než se pustíme do těch sfer, pojďme být fajn jako v téhle bazální. Jo, že mi se líbí tady o tom přemýšlet, ale že to se jako může dovolit, doufám, věřím, jako lidé, kteří tuhle mají srovnanou. A občas člověk potká někoho, kdo to tak jako tady v tom krásně lítá, ale ten bazál úplně... Vedle pláče dítě, že možná bych ho radši jako objala a zahrála si s ním člověče, nezlob se, nebo někomu uměla nohy, když se nemůže vohnout. Já mám ráda takový jako zemitý, lapidární, obyčejný věci a je mi v tu chvíli vlastně úplně jedno, já jsem si to promítla, ale stačí řekne, mně je teď líp, podívá se mi do očí a
tam něco vznikne, a to je krásná rovina, je to povětšinou láska, tak mi to jako přijde úplně takový dostačující a jako je mi vlastně jedno, jak to vzniklo, ale ono to je. Takže já jako tohle mám na tom ráda, ale vůbec mi nevadí jako putovat po jiných věcech, přemýšlet, jak to být může, nemůže, hrát si s tím, dokonce to i nechat třeba na sebe působit. Mm-hmm. To všechno říkám, ta moje profese to umožňuje, nějak to čtu, nějak to vytvářím určitě i. Ale prostě mám ráda takovou tu, jako, taky tu normálnost. Mm-hmm. Vlastně. A ono vlastně, když se to vezmeš, tak konec konců i trošku ta herecká role je takové jako vytváření určité jako vlastně iluze, dalo by se říct, jako iluze ano. toho příběhu. No jasně. A současně se to dokáže nesmírně jako stát. Znám přesně pocit, budu jako konkrétní, že jsou představení, kdy tak dlouho je hrajem, že vlastně veškerá struktura, veškeré lešení, přirozené lešení, zkoušení textu, autora, tolik moc let to je v nás a naše, mého a těch kolegů třeba, nebo toho kolegy, se kterým to děláme, se nás je méně víc, ono to lépe vzniká, když je méně lidí, tak hodně, tak dlouho je to naše, tak dlouho to hrajeme, že do toho i během toho života prostupuje náš civilní život, to, co se děje člověku jako tomu herci v životě. Mm-hmm. A nějakým způsobem to nemůže nepřecházet do těch postav a zůstává to tam zapsané, že skutečně může vzniknout vlastně jako paralelní vlastně svět, ale úplně stejně reálný a existující, že kolikrát slezu z jeviště a ale nejsem ani tu, jako nemůžu říct, jako tak jsem to byla já, nebo jsem tou postavou, je to úplně jedno. Jsem to prostě zas byla celá já, ty dvě hodiny, ale v úplně jiném příběhu. A tomu příběhu opadaly všechny ty struktury tak, že bych klidně řekla, že se to mohlo dít. Že to bylo moje jako úplně. A současně jsem to vůbec nebyla já. A přestane mít hranici, co jsem a nejsem já, co je a není postava. A je to úplně mimo tyhle škatulky, na které jsme zvyklí se ptát herců a nebo o nich jako herci v té profesi přemýšlet. Prostě to taky je. Vlastně to máš jako já, že vlastně jo. dalo by se říct, skáčeš z těch různých schůdků. Prostě a ještě tím, jak jsi ta blíženkyně, tak prostě vy, jak jste takový... Ta jako, fantazie začne žít. A do toho seš tam, ty to hraješ tím tělem, to prochází tím tělem, slzy, smích, radost. To musí projít, přitom i to řemeslo to umí jako pustit přes sebe, je to skutečný. A tím, jak už opadá to hraní, vlastně, že, anebo je to velmi třeba i to intimní věc, někdo tam intimní momenty, blízký, takže tak použiješ jako sebe, svou zkušenost, svou fantazii, své touhy, tam můžeš použít věci, které se ti nestaly a které bys třeba chtěla cítit. Ale ty tam tak pustíš, že oni jsou. Oni úplně jsou jako my teď tady. Ale jsou jenom v té hře, ale pro ty diváky úplně, takže se i přenesou, takže dokonce i něco způsobějí. Tak jak bych mohla říct, že nejsou skuteční? Když přece něco způsobí, tak je to skutečně, když někomu ty nohy umejí a on nemá čistý a nemohl si je umejt. Já dávám schválně ten až jako biblický obraz. Já mám vlastně jako ráda pro ten příměr toho, kdy pro druhého něco udělám a byť je to tady, tak to není submisivní, jak je to vlastně jako krásný a ten příměr mám ráda, že to by cokoliv. Tak to taky má, ten výsledek tam je, takže jak to nebylo skutečný? Jak to může jako odstranit ze svého života, když to je a má to dopad na něco? Takže jako ano, to divadlo dokáže jako vlastně velký a krásný věci a sféry a světy a pro mě je třeba divadlo ohromně jako čistý, krásný a svět, který mě dokáže dovést do velkých jako hloubek člověka samotného. Takže jo, já divadlo miluju. Já se to umím trošku představit, jak to je, víš, jak to člověka dokáže pohltit a vím sama jako divačka z toho hlediště, jak reálný v ten moment může ten prožitek být a co to s člověkem může způsobit a jak to běhá skrz jasně, ten opravdu prostor. Vzniká kouzlo mezi jevištěm a hledištěm. Jako říká, o tom mluví o tom spousta herců. Už se z toho mohly stát i nějaké fráze, teze, už mají lidi pocit, že ten herec to vždycky řekne. A to je, jak si, to se děje všem hodně často vyslovovaným slovům a větám, ale oni jsou velmi pravdivé. Jako, téměř každý herec, každý jako slušný, dobrý herec, který miluje tu profesi a opravdu ji dělá, tak tohle prostě nemohl nezažít. Tam vážně něco stane a zná to každý dobrý divák, divadelní vnímavej, který tam jako nebyl chudák dotlačený. A i toho to někdy může vytrhnout, že prostě něco se stane. Je to nějaký kouzlo, je to magie, která je tady s náma, je úplně reálná. Ani jsme se nemuseli odpálit do žádných velkých filozofických pater a je to tam, je to naše, ale je to důkaz toho, že to existuje.
že to je na dosah. A že existuje ta energie. No ježišmarja. Protože kdyby to nebyla ta energie, tak, prostě. Tak by se to takhle tím prostorem vlastně nešířilo. To by vůbec nemohlo. A umí to dělat velké věci. Dokonce, že existuje něco, co taky mnoho herců vlastně známe. My běžně to řešíme v šatně. Je to náš jako jazyk té profese. Nějaký žargon, nebo teď nemyslím jenom jazykově, i ten způsob je, že vnímáme jako kolektivní duši diváka. Já to teď teda říkám hodně nadneseně, ale úplně v reálu to vypadá tak, že my se jdeme z jeviště, když je nás třeba víc, kolegové jiní hrajou, my jdeme z jeviště po první scéně a to, co dneska, no dneska to chtějí vážnější, jsou všichni takový, chtějí to vážnější, nejdou tak do srandy, jsou jako, a tam sedí přece třeba 200, někdy 1000, někdy 500 jedinců, kteří se neznají ještě před 10 minutama, ten hulil venku, ten se kecal, ten dítě ti dával tady úkol přes SMSku, ten něco postoval, každý v úplně jiném vesmíru svým se sejdou někde v nějakém prostoru a skutečně se tam něco stane a my to fakt jsme schopni vnímat a myslím si, že dobré divadlo, dobrý soubor tomu velmi přizpůsobí okamžitě tu výpověď. Já nemusím změnit hru, nemusím změnit vlastně nic, než že to jako nějak navnímáme, to je taky součást té naší bláznivé profese, že vlastně okamžitě, já musím jemnit, jo, já nemůžu tak tlačit, teď jsme hráli s mamkou a říkám, jo, oni dneska si z toho berou jako jiný vitamíny třeba, jo, z toho jídla, dneska chtějí prostě všichni Cčko, Ačko, dneska nejdu do Dčka, do Ečka vůbec, jo, dneska nechtějí minerály, dneska chtějí tohle a rovnou, kde člověk jindy třeba víc spálí, víc dá třeba, já nevím, i do humoru, protože ho tak úplně chtějí přidat, jako to málo, ještě tam kydněte. Jako, a tím nemyslím, že to je tlustší a méně pravdivý, jenom je to jeho i nějak víc. Tak najednou i třeba stíší hlas, najednou jako musí být, najednou je úplně jiný. A úplně cítím, jak ty lidi, úplně jako by ta energie toho diváka, ta duše toho diváka začne říkat, jo, proto jsme si přišli. Jo, a nějak se vyvíjí, oni se vyvíjejí, to fakt fascinující. A vlastně já vůbec bych právě nechtěla, aby to znělo nějak jako přehnaně, mimo smyslově, to je strašně reálný. Děláme to všichni herci celý život. Já už dělám divadlo opravdu 150 let prostě od svého dětství. A to takhle je, dělají to staří herci, mladí, všichni. Jaký jsou dneska lidi? V podstatě to, jaký jsou dneska lidi? No dneska takový jsou najedený. Ale ne, pletli jsme se, oni jenom to chtějí takhle. Někdy se spletem, někdy vypadají najedený a oni jenom třeba se víc rozehrávají. Jiný dneska žvou smích, dneska se chtějí bavit. Jo. Někdy hraje roli čas, roční období. Jestli je to víkend nebo ne. Jako opravdu i velmi reální věci hrajou roli a stejně tam je duše diváka. Takže to zdaleka, já taky vždycky děkuju a myslím to tak, vždycky děkuju na Instagramu, kdekoliv, nebo reálně, když si podám ruku s divákem, za jejich účast, protože to je jako nedílná součást toho večerního představení i ten divák, jeden každý, individuálně a ta duše, která tam nějak vznikne, je nepojmenovatelná, ale je tam. My to bez nich vůbec nedáme, nemělo by to žádný smysl a je to proto vždycky tak jiný. Jo, divadlo je prostě fascinující, jako fakt je nekonečně fascinující zdroj vlastně všeho, jako pro mě. Vlastně bys možná tady teda řekla, že to vlastně jako každý to představení svým způsobem utvářejí i ty diváci právě s tím, s jakou tou energií nebo tou kolektivní duší tam vlastně přijdou. A teď věřím, že když nás poslouchají, že jako řekou, jo, to ani nevím, že tam jako takhle můžem působit, jo, jsme tam za sebe, ale opravdu se něco stane, vůbec nevím co, nemám na to žádný vědecký výzkum, ale mám na to jednoznačnou zkušenost, která jediný večer nebyla, že by nebyla. Ta zkušenost je, jako mám na to naprosto, bych to mohla jako patentovat a myslím, že by mi to potvrdili prostě všichni kolegové. Že se tam prostě něco utvoří a s tím něčím, a v nás se něco utvoří a s tím něčím jako partneříme. Mm-hmm. A může to být i jako někdy, že to jako úplně neklapne, jo? Že třeba to chvilku jako kulhá, než se jako potkáme, než se jako vyladíme. To všecko, jako dějou se i jako nejenom tak duchovní věci, někdy je to takový jako kostrbatější, to patří jako k životu, ke komunikaci. Je to prostě komunikace nejen nás, všech jedinců, tady na tom zvláštním světě, jenom toho přece postaveného jevišti, tam někdo postavil prkna. Chápete, jo? Chápeš? Chápete? Dal tam prostě nějaký černý závěsy. Ještě předtím i potom to vypadá jako normálně taková technická jako místnost a nejen jako zhasnete. Hudba, kouzlo, s váma to něco udělá, s náma to něco udělá. My něco přineseme, něco z toho dne, něco z té hry, něco nám teprve dojde. Jako z té hry, pak vy něco přinesete jako diváci, teď my to nějak chytíme nebo nechytíme, teď každý herec jinak a tam se vaří úplně nový jídlo prostě. Prostě to fakt žrádlo, to divadlo.
Ne, to bych mám nekonečná, pardon, to já bych takhle bych mohli takhle ještě třeba týden. A mě ještě tak, nevím, jestli to Einstein nebo někdo, nevím, co je to za energii, ale vím, že existuješ, jo. No jasně, to je prostě úplně úžasná, mezilidská, nádherná, skutečná věc. A ještě každý takový osobnostně rozvojový člověk, nebo ezoterik, nebo jak to říct, nebo i terapeut, já nevím, třeba konstelace rodiny a podobně, tak tam se vlastně vždycky setkají nějaký skupiny lidí, kteří jednoduše mají něco vždycky společného. Vždycky jako přitáhne něco, jak se říká, přitahujeme to, co vyzařujeme, tak jako magnety prostě přitáhnou ty stejně naladění lidé, kteří vám tam potom vytvářejí. Ano, patrně i takhle by to určitě šlo třeba říct, že tam skutečně vznikají určitě ještě alchymistické věci, prostě, které jsou rozhodně v rovině vlastně energetické, nelapitelné v tu alchymistka. Chvíli. Krásná alchymistka. A na tobě hlavně ale vidět, jak ty si tím úplně, ty úplně záříš. Ale tak ty záříš pořád, mám pocit. To ne. Na to jsem se tě chtěla zeptat, kde vlastně jako vzniká tahle Anna Hogenová by řekla, ty žiješ z vlastního pramene. Prostě. Je to asi jo. Asi jo, určitě. Tak já nějak, jako, musí být tak... No, já nevím, že já to neumím odpovídat. Ty máš teda skutečně jako jedinečnou energii. Jako to čistě jenom ze svého pozorování, subjektivního. Já neříkám, že to takhle mají všichni. Ale tak, jak já tě mám nacítěnou ze všech těch, především z toho Stardanceu, protože to je pro mě láska, prostě tanec a to všechno. A jak už jsem tady zmínila, ještě předtím, než jsme pustili tu kameru, tak jsem právě říkala, že vy dva s Markem Ebenem tam prostě za mě vytváříte úplně neskutečný duo, který tomu dává tu korunu, jo, že nebýt asi vás, tak by to prostě mělo jinou tu energii. A kolikrát jsem to řekla vlastně přesně, že jinou. Prostě jinou, vždycky by to mělo jinou. To rozhodně neznamená, že horší nebo že nezajímavou. Ne. Prostě určitě je vždycky jinou, protože tak jistě každý člověk je jedinečný a má nějaký svůj pramen. Ale já jim samozřejmě strašně mě těší, jako že druzí lidé mají pocit, že jako je to pro ně jako třeba jak příjemný ta energie nebo ten pramen, nebo že je to světlo, že použijou příměr světla, záření, jiskry. Vlastně všechno, co souvisí s ohněm, se světlem, je přirozeně od přírody zdroj tepla, energie, živoucna. Takže to vnímám jako kompliment, protože určitě jako temno, chlad. By asi nebyly ty věci, které by mě těšilo. Jste taková chladná, temná, asi by mě to nespůsobilo úplně. To bych přemýšlela, co je potřeba změnit. Takže mě to samozřejmě těší, ale já vůbec ne. Vlastně samozřejmě člověk neumí subjektivně o tom jako mluvit. Jo, ono to hořící poleno, kdyby tady bylo to pravý, ono nám taky úplně nechal, ten oheň by nám úplně neřekl. Řekl, nevím, je tady poleno a nějak tak mám hořet, tak hořím, protože je to můj úkol, nebo tak tu nějak jsem, já jsem tu nějakou jako takhle součástí na nějakou dobu, jsem se tu takto stala, jako, že jsem tu duší v nějakém těle a nějak existuju a nějak samozřejmě na mě něco působí a já na něco působím a nějak se vyvíjím, nějak věcech přemýšlím a protože všichni jsme bytost sociální, ať už si to teda vymýšlíme to okolí nebo ne, tak ale rozhodně chceme být nějakým způsobem přijímáni, nebo je to příjemnější, když vás úplně neodstrkuje to okolí, tak to je samozřejmě fajn. Ale myslím si, že dobrý se celkově celoživotně učit. A určitě to je můj takový úkol, kterým jsem si jako procházela jako mladá. Právě ten pramen příliš jako nepřizpůsobovat až tak moc jako tomu, jak druzí by chtěli, aby ten plamen vypadal. Ono je opravdu přirozené, že jste v nějaké, prostě my pro toho diváka hrajeme a já si přeju, aby se mu to líbilo. A to vůbec není otázka ješitnosti nebo ega. Pokud tak někdo má, tak ať si to vyřeší, ale já si přeju, že když jako uvařím, tak aby to chutnalo, ne abychom to hodili do koše, že jo, to je jako úplně, myslím, normální. Takže já samozřejmě si přeju, jakoby, i aby moje existence na planetě měla třeba pro někoho jako smysl, abych, až budu odsud jednou odcházet, tak aby to jako bylo spíš to smysluplný, to, že to jako zahřálo, obejmulo, zasvítilo, než teda chladilo, bylo temný. Jo? Budu jako radši, když to bude takhle, nebo to pokládám za smysl, ale nesmí to člověka jakoby jako tak udusit, že vlastně tak se přizpůsobí, aby to všem dalo, že pak přestane hořet.
tam je ta víra v to, že jako, když budu nejlíp ze všeho, když nejlíp ze všeho půjdu ze svého pramene, a to člověk ví velmi dobře, jak já říkám, doma na záchodě, pod peřinou, takový ty místa, kde jsme sami velmi dobře víme, jestli náš pramen a zdroj všeho působení je prostě zlej, nevyřešený, ze strachu a prostě ze všech věcí, které vedou k temnu a chladu, anebo jestli je z tepla a světla, prostě to každý sakra dobře ví, nebo já si myslím, že by to měl vědět, nebo by se na to měl zastavit, tak tam za to zodpovídám. A když půjdu falešně z těch špatných zdrojů, no tak se tak nebudu moc divit, že to nebude hit paráda. Ani pro mě, ani pro to okolí. Ale jako pak, když jdu z dobrýho zdroje, tak zase to jako všem jiným zdrojům přizpůsobovat, který z Bůh ví, jakýho impulzu můžou ke mně chodit, ze svýho možná nevyřešenýho temna a chladu, mě budou ovlivňovat, to zase člověk nesmí. A musí se učit tu sociální rovinu, kterou má jako nepřepísknout. Respektovat jí. Jo, ne, vlastně prostě jenom. A dokonce ani já vlastně možná slovo hranice, úplně mu rozumím, jak ho myslíš. Ale skoro jsem až lety a životem dospěla k tomu, že až možná ani právě si nestavět hranici, protože ona už hranice něco rozčleňuje, už možná působí, že mám teda strach, když mám hranici, když mám strach, mohu být napadnuta a pokud si to ovlivňuji a udělám hranici, no tak jsem tím umožnila, abych byla napadnuta, pokud hranici mám. To znamená, jakoby, myslím, že jsem dospěla životem dál k tomu, že právě vlastně ani ty hranice tak vlastně žádný nemít. Jenom být v sobě, být v tom zdroji. Tady promiň, že ti tak. Do toho takhle skočím, ale ty ji prostě nepotřebuješ. Ty jsi jako člověk, který, víš, protože já jsem třeba prošla tím seberozvojovým nějakým hledáním. Já ani nevím, já jsem... Protože každý jako vycházíme z nějakých jako podmínek, nějak s námi pracovali v uvozovkách rodiče a každý vlastně máme jakoby ten základ někde trošku jinde. Určitě. A někdo třeba v průběhu toho života opravdu si tam potřebuje pořešit nějaké svoje věci, určitě. Protože někde se cítil hodně třeba ochočený nebo jako žena taková trošku jako méně cená nebo něco v tom smyslu. Ale mně přijde, že ty jsi prostě jiskra, která jsem jako spadla na tu zemi a prostě od té doby jenom jiskří a září. Ale to já si myslím, že jsem určitě jako každý člověk jsem jako prošla jako mnoha různými právě, dokonce bych řekla velkými vlastně zkušenostmi, právě proto si troufám o tom teď momentálně v dané přítomnosti nějak mluvit. Ať už třeba o těch hranicích a o tom zdroji, o tom pramenu, právě protože mnohokrát jsem dopustila, aby ten pramen třeba i trochu vysychal, protože jsem mnohokrát dopustila spoustu věcí a možná o tom mluvím, to si uvědomuji taky až teď, nejsme nějak připravené na to téma, takže to může být i z velmi dobrých vlastností, z velmi hezkých vlastností součástí toho, kdo jsem přišel, jako je třeba ohleduplnost, jako je třeba člověk připustí některé myšlenky, že prostě máme-li někoho rádi, máme ho přijímat celého, jaký je. A člověk si to někdy individuálně přeloží, že má i vydržet všechno, co ten člověk třeba mu dělá. A trvá i mnoho let, než pochopí, že lze ho mít rád, respektovat a také absolutně nedovolit jako tu věc. A to není, že vystavím hranici, to je jenom to, že jako jenom něco k sobě prostě nepustím. Vlastně s úsměvem, s láskou řeknu tohle ne. A to, než se naučí, prochází poměrně i bolavými vlastně věcmi. To, co v reálu vidím jako běžnou životní zkušenost, vztahovou nebo prostě jakoukoliv. Takže tím jenom chci říct, že určitě jsem tady jako nespadla, že jako hotovo, teď vám to tady bude říkat a pak zase někam se odstřelím. Myslím, že si procházím jako úplně reálně vlastně všemi zkušenostmi velkými. Já jenom vlastně obecně, a to je taky věc výchovy, je to velmi individuální, ale i nastavení. Já o některých věcech vlastně si myslím, že není potřeba mluvit v daný čas. Je potřeba je jako umět říct sobě. A čekat, jak je mám třeba vyřešit. Umět je pojmenovat sobě nebo nejbližším v některých chvílích, ale některé opravdu jenom sobě. Být k sobě upřímnej, sobě je říct a sám jako poprosit o odpověď a počkat a slyšet, jestli už přišla a kam a vyvíjet se vlastně v sobě. Já ten osobnostní rozvoj myslím, že je opravdu důležitý, ale že já osobně pouze ho nevždy potřebuju jako nazývat venku a dávat do slov, ale bytostně ho potřebuju nazvat sobě. Někdy mám totiž pocit, že některé vyslovené věci sice strašně jako ulevějí, ale jako trošku se rozpustí, aniž by se vyřešily, že něco si prostě potřebuju projít jako v sobě. Takže mnoho věcí, které jsem zažila, jsem o nich opravdu nikdy nikomu nevyprávěla. Víma třeba nejbližších lidí, jako je můj muž, nebo třeba moji rodiče.
A některé skutečně patří jenom mě a pokládám to za nezbytné. A vlastně bych o nich nikdy ani nechtěla psát knihu, ani to říkat na žádné terapii. Ani... A není to, protože bych nebyla sdělná, ale protože prostě myslím, že je nezbytný, aby celá celistvá energie zůstala ve mně a celá se tam zpracovala. A u těch věcí se to taky podařilo a stalo vlastně. Mm-hmm. A současně musí člověk vědět, kdy je potřeba se naopak vzdělit, vyplakat, všecko říct. Mnoho věcí, jako je potřeba být fakt pravdivý a říct opravdu úplnou pravdu, bez tý nejde jít dál, je to jako nezbytný k přežití. A je potřeba to právě třeba označit a říct. Takže určitě neumím říct, co kam patří, ale myslím, že to v sobě jako cítím. Že vlastně, říkám, já to mám ještě teda, se omlouvám, že takový dlouhý monolog, ale že tak se ho prostřihni, že to mám i, ať jsem konkrétní, úplně obyčejných věcí, jako je třeba já nevím, co bych chtěla dělat za práci, jo, třeba, když člověk si plánuje, i myslím, co bych chtěl zkoušet nebo dělat. Když si plánuje něco, tvorbu nějakou, ne, když si plánuje, když se v něm rodí touha nějaký tvorby. A zjistila jsem ve svém životě, a netvrdím, že se to nezmění, jo, to můj dosavadní zkušenost, že musím tu věc, že některou musím vyloženě říct, že ji budu dělat, abych ji udělala, a pak je něco, o čem vím, že když to teď vyslovím, tak už to nikdy neudělám. Je to zhruba ten samý, o čem jsem mluvila i v tom osobním rozvoji, v té nejniternější duševní práci. Prostě to neumím říct, ale něco na mě volá, tohle řekni a pak to jako zhmotníš. A tohle neříkej, nebo budeš mít pocit, že to je hotový. A já to neumím rozlišit vůbec, nevím, jestli třeba to budeš vědět, třeba to někam patří, třeba to něco znamená, třeba se to někde učí, jak se to dělá, já nevím. Já mluvím o něčem, co já v sobě cítím. A vždycky, minimálně vždycky při všech svých chybách, přešlapech, smutnějších obdobích v životě, veselějších, různých, tak minimálně jsem vždycky byla schopná jako sebe slyšet, se sebou si povídat. A tím končím celý tenhle monolog, jsem jako vedená od svých rodičů k nejdůležitější věci na světě, a to je pravda prostě. Já jako jsem schopná být k sobě pravdivá a to vím jako fakt na beton. A jestli něco někomu doporučuji, tak úplnou pravdu vůči sobě. A vůbec ji nemusí říkat nikomu druhému, ale sobě musí. Jinak, a to jsem pocítila ve velmi těžké životní situaci jedné a zlomové a musela jsem ji vyřešit jenom já. Nebylo Boha ani člověka, který by to vyřešil. Byla jsem to jenom já a to zodpovědnosti jako kráva. A musela jsem tím projít. A jsem dneska za to velmi vděčná, protože tam jsem pochopila, že pravda není jen tak jako něco, co jsme si lidi vymysleli, že pravda léž a můžu si vybrat. Jako, to si tak jako by říkáme, ne, jako nemůžu si vybrat. Jestli jako mám přežít a každá živá bytost na planetě má jako dáno, že chce přežít, jako pravda je jediná cesta k přežití, podle mýho soudu. Mě tam ještě tady napadá, ty jsi právě říkala, že je dobrý jako si naslouchat a vlastně počkat, až ta odpověď vlastně přijde sama. Ano. A to si myslím, že je možná to, jak jsi říkala, někdy cítím, že když něco hledám, tak to potřebuju hnedka říct a někdy zase naopak cítím, že když to řeknu, tak se to nestane. Já mám pocit, že jako nejzásadnější stejně v tom procesu je jako niterně si opravdu jako položit tu otázku, položit ji možná do toho éteru a skutečně jako počkat na to, až z toho vnitřního pramene někde jako vyvěrne, nebo jak to jako zhmotnit, jak to říct, jo? Než prostě někde jako vyplave na povrch. To si myslím, že je hodně zásadní. A ty jsi to vlastně krásně řekla a já ti za to moc děkuju, protože taky sama ještě někdy u sebe třeba vidím ty momenty, kdy si říkám, tak má to smysl s tímhle ještě jako jít za někým a s někým si o tom pohovořit a třeba najít nějakou jako cestičku někde, řekněme s nějakým terapeutem, koučem. A nebo už jako jsem vnitřně natolik silná a už jako těch zkušeností za sebou má člověk tolik, že už je to opravdu jenom o tom jako ne, teď už opravdu jako věř jenom sama sobě. A i když třeba teď hned nevím, tak jenom jako počkat, než to vlastně uzraje. Ale pravda je, že třeba u nás to bylo doma tak, že jednak se tam nosila taková jako takový perfekcionalismus. Takže já jsem vlastně vždycky jako musela vlastně vědět, anebo jsem musela dělat, že vím přesně, co jako musím dělat. A jakým způsobem to vlastně vyřešit, vlastně taková docela tíha zodpovědnosti už jako na opravdu malou jako holku. A to jsem se tě právě chtěla zeptat, jestli určitě jo, nebo věřím tomu, že ty jsi měla pravděpodobně jako dostatečný prostor pro to, a nebyla si možná až tolik třeba jako ochočená, jak se dneska
používá často ten termín jako hodně jako ochočená, trošku až jako zotročená ta duše, ale že vlastně... Jako v té rodině nebo tak? Třeba v té rodině, kdy třeba jsou opravdu jako přísní rodiče a vlastně se snaží to dítě někam jako v nějaký dobrý víře jako nasměrovat. Většinou ale... určitě v dobrý víře. Myslím, že většinou se fakt ty věci dějou v naději, že toho druhého někdy, někam posuneme, ale nemusí to být vůbec šťastné. Ano, ano. Někdy tam ale může být i to, že třeba si ty rodiče i sami jako nevědějí moc, a nějakým způsobem se to promítá potom do té výchovy. A teď je otázka, pak to dítě, ten člověk se může v tom právě docela dost jako ztratit, zabloudit v tom vlastním životním směru a v té vlastní pravdě. Řekla bych, že možná to je taková trošku jako devíza právě toho tvýho života, že jsi měla možná dostatek prostoru ze strany těch rodičů na to, aby si mohla žít v té své vlastní pravdě? Jo. Já myslím, že úplně na to moc s maminkou, se kterou hrajeme spolu představení, včera jsme zrovna hráli, tak na to často vzpomínáme, nebo si tak o tom vlastně spolu máme to štěstí, že si vlastně o tom můžu s mámou povídat, jako už poměrně letitá, a to teď vůbec není jako věc jako věková, ale říct, že už můžu mít odstup, mít sama zážitky jako matka a mám to štěstí, že si můžu o tom s maminkou povídat. A docenit a dokonce jí říct, jak strašně si toho vážím. Jací jsou a vždycky byli moji rodiče. A to oni, kdyby tady seděli, možná by vyjmenovali, tohle jsme popletli, to jsme mohli jinak. To já nevím. To je jejich jako cesta, jejich vnímání té reality. Ale já ji nějak vnímám. A myslím, že především je to, co jsi řekla, oni mi skutečně jako dali prostor mé duši, jako bytosti. A naprosto nás vychovávali, řekla bych, i velmi jako pevně a správně vůči pravdě a slušnosti. Taky jsou to dvě věci, které jsem si jako dovolila převzít a cítím jako správný vůči výchově mému synovi, který je vlastně velice jako osobitý a svůj. Neplatili na něj odmala nikdy žádný knížky, žádný poučky, nic. Byl jediný člověk, který by mohl říct, jak na mýho syna, jenom jsem to mohla zkusit cítit. A je to skvělý vlastně. A je, rozhodně na tom člověk vidí to, co si sama pamatuju, že přece ta duše skutečně je odmala tou duší, kterou je. Tak my nepřestaneme být dítětem a nestaneme se někým jiným. My jsme to od té bytosti, to furt ta bytost. Jenom s nějakou zkušeností, možnostmi, prostě stále více a více, jak si se tady na té zemi rozkoukává a něco si na sebe nabaluje a něco se tam rozvíjí. Takže jako rozvíjet, zalívat, vnímat, milovat. Ano, a protože samozřejmě člověk jako homo sapiens je takový složitý živočišný druh, že jo? Máme na tu planetu, jako není to vždycky hit paráda, jako teď to myslím jako z principu, tak tam můžou pramenit prostě různý pokusy. Jako bejt nějaký, tak ten dospělý prošel-li sám nějakou cestou, by měl vést k té slušnosti, pravdě nějakému tomu jako sociálnímu začlenění přibližně jako a něčemu, ale jenom tím pro Bůh jako nezabít jako tu bytost. A to zase neznamená jí úplně nechat splanit. No tak prostě nějak, to samozřejmě všichni děláme na miskách vah individuálně a ani bych si nevyčítala, jestli se nám to vždycky daří, protože jsme těmi zahradníky jako poprvý, že to první dítě. A hlavně, že to druhý, pátý, tak je zase tak úplně jiný. Že si myslím, že je, prostě to každý ví a každý řekne po svým, ale to, že to je jako fascinující vlastně cesta, je to, jak to divadelní představení jako byť je, titul a text jasný a herci taky, tak po každý jako jiný publikum, jiný večera, já jsem jiná, prostě stejně vzniká něco nového, takže ta oscilace mezi známým a neznámým je vlastně každodenní, je pořád. Takže se jí netroufám říct, že si vychovávám dobře, špatně, nějak, jenom rozhodně se, jako rozhodně to nemám, že buď mě poradí příručka, nebo to nechám bejt, ne, prostě musím být vlastně stále přítomná, jako co to chce, nechce, jestli jsem v tom dobře, nejsem v tom dobře, taky v tom někde musím bejt já, že jo, jako existovat, jo, prostě tak pořád se to, takže to je každodenní vlastně zajímavý teda tanec, jako nějakej, který neumím zhodnotit a ani vlastně nemůžu, protože ten život je pořád v tepu a pořád se vyvíjí. Ale v každém případě to jsem si zapamatovala, že slušnost a pravda, že to pokládám prostě za důležitý pro tu bytost a pro to naše soužití. Já to potřebuju být jako v pravdě s tím člověkem malinkým, který ho někam vedu. A to ti rodiče dokázali, že prostě ano, určitý věci byly prostě byly jasný, jako lhát se prostě nebude, řekl si, jak věci jsou, ale současně, a já na to dám jeden konkrétní totiž příklad, jo, kde vlastně mě naučili tu nianci té pravdy třeba, slušnosti k druhému a současně existence sebe sama. A bylo to, když mě, a to myslím, že to je za všechno, že to v tom jako bude v tom příkladu.
Bylo mě, ano, už dost, už jsem byla úplně, no, nevím, 24 třeba. Už jsem byla zpátky z Chebu, už jsem měla za sebou angažma v divadle, kde jsem sama žila, žila s přítelem, pak jsme se porozešli. Já jsem byla v Praze a bydla jsem ještě chvíli u rodičů, než si tady najdu byt, byl to jako přechodový období a třeba roční, to už fakt přesně nevím, prostě takhle mladička. A zamilovala jsem se do Francouze. A on do mě, byl to úplně jako fakt, že jak z romantického filmu Love Story, prostě úplně krásný. A Love Story trvala opravdu asi dvakrát přiletěl z Paříže, protože ani jeden jsme neměli na letenky. Já začínající herečka s platem 0,0 prd a on účetní, někde finišující účetní ve v Paříži. Prostě ani jeden jsme na ty letenky neměli. V té době nebyly ještě takový low budgety. Takže to fakt třeba stála 10-11 tisíc letenka. Já jsem měla plat asi 9 čistýho, 8 čistýho, takže prostě jako to vůbec nepřipadalo v úvahu, žádnou práci navíc, tam něco drobně bylo, ale vůbec prostě, takže ta láska samozřejmě normálně jako bylo jasný, že to jako nebude nadlouho, ale bylo to krásný. Nicméně, dopadlo to tak, že to ještě vypadalo, on jsem jezdil a ještě mi říkal, že jsem jeho snoubenka, fakt mě miloval, bylo to opravdu krásný, jak z filmu, a říkal, že přijdu na Vánoce, ať u nich strávím Vánoce. A tatínek, tak já ti koupím letenku. Pamatuju si, že mi koupil letenku do Paříže. Letenka do Paříže za Francouzem. Už jako, že to už byl film sám o sobě. Já si můžu představit tu duši té mladé holky. To bylo fakt kouzelný. Za 11 tisíc mi koupil už právě s předstihem. A teď už nevím, jestli to byl říjen, listopad. No, listopad. Tak Sebastián se jmenoval, tak už mohl jakoby přijet míňkrát, ještě jako přiletěl, možná třikrát přijel, no prostě přiletěl a pak nemohl, tak jsme si psali, ale že platí, kdy já odjíždím a měla jsem odjíždět 21. prosince i na Štědrý den tam být až do Silvestra, až do nového roku, až do prvního, jo, opravdu celý Vánoce u nich. A pamatuju si, jak jsem šel už jsem právě čerstvě ani nebydlela u rodičů, už jsem začala mít i svůj byteček, kde jsem právě bydlela, takže už jsem právě nebyla ani přímo jako na adrese rodičů, byla jsem kousek jinde. Si pamatuju, že právě přicházím domů, otemkla jsem dveře, měla jsem ještě pro mladé posluchače, to je opravdu retro, i cena letenky, i to, co říkám, že jsem tam měla záznamník telefonní, jo? A ten záznamník jako blikal, že je tam zpráva. A já jsem neměla jsem k tomu pražádný důvod, žádný impuls, jako hmatatelné reality. Otevřela jsem dveře a jak blikal, tak já jsem věděla, že je konec toho vztahu. Pamatuju si doteď, že mě úplně udělalo se mi špatně, odpovědělo mi prostě celý moje tělo vědělo. Ale vůbec jako na to nebyl žádný impuls. A tak jsem šla úplně pomalu, taky jak ve filmu, k tomu záznamníku. Bylo zbytečný doufat, moje tělo tak vědělo, že tam je rozchod, že bylo úplně zbytečný jako doufat, že ale jak bys to mohla vědět, to je blbost, to bylo zbytečný, nějaký takový ty jako racionální věty, že to tělo je jako mnohem moudřejší a ten žaludek byl sevřený, se ledovej pot na těle. Cože? Nedá se to opovídat. To se vůbec nedá okecat, ne to vůbec, to jsou zbytečný tady nějak ten bet. Bylo jasný, tak jsem zmáčkla záznamník a tam skutečně tou jeho krásnou francouzštinou byla vlastně strašně hezká zpráva. A i tenkrát jsem vnímala, že je hezká. Bylo, i že on se neodmítal se potom jako telefonicky o tom setkat, ale jako chápu, že to nahrál. Nebylo to trošku to, co je dneska, jak ty děti se rozejdou SMS-kou, to ne. On jenom, já chápu, že on to potřeboval jako uceleně namluvit, jo? Že potřeboval jako to říct celý, a pak jsme si volali, řekli jsme si věci, proběhly nějaký dopisy. On se mnou rozešel na velké úrovni, jo? Jako to jenom prostě byl fakt daleko, nemohl mi to říct do očí, myslím, že by mi to byl schopen říct do očí. Což je jako bolest dnešní doby, že ti mladí se i seznamují na dálku, i se rozcházejí na dálku. A je to jako škoda, ochozují se o strašně velký poznání sebe a toho druhého, o velký bohatství. Jenom tako bolí, jo. Jako fakt to bolí, jako brečíte, bolí to, sevřený jste, všechno. Je to jako strašně důležitý, jo, protože ta duše je v těle a ona jakoby, jako některou drobnou zkušeností je dobrý projít vlastně v určitém věku. Protože pak už ji právě projít nemusíte, pak už si to jako nepřitáhnete. Ale když to budu furt... Šťastný lásky, to je. No, to není jako, že to nikomu nepřeju. To je ideální, když jsem už tak daleko, že si to ani nepřitáhnu. Ale jestliže potřebuju tu zkušenost, tak jako já ji na SMS-ce fakt nezískám. Opravdu ne, prostě.
Takže to je jako, a teď on mi napsal, a hlavně to, on mi to udělal tak hezky, a že nikoho nemiloval tak jako mě, že zůstal, a byl to upřímný, já jsem na tom hlase slyšela, to nebyly fráze, to nebylo jako, aby mě ukonejšil, on v tom hlase bylo rozechvění, bolelo ho to, ale on opravdu byl o krok dál, že cítil, že to jako nedáme dohromady, jako technicky to prostě nedáme, a měl pravdu, já to dneska vím. Cože v tu chvíli jsem plakala, nechtěla jsem to slyšet, ještě jsem mu psala, že to nějak zvládnem. To všechno proběhlo. To jsou všechno ty mini kroky, které je hezký, když projdou vlastně. A hlavně pro budoucí život už se pak právě nemusí opakovat, jakoby, jo, že se člověk nejde pro tu zkušenost jako do nekonečna. A no a vlastně tahle, ale bych se vrátila k těm rodičům, ježišmrad, ty to budeš muset prostřihávat a jak to nějak, vybereš nějaký jeden příběh, ten tam dáš. A to je, no a... My pak ještě uděláme úvod. Ale my jsme se do toho tak nádherně ponořili, že vůbec to... To pak budeme muset nějak to, ne to prostě si tím mohoci, pak budeš ve střižně, to je problém. Ale jsi mě pozvala, jsem ukecená a kladeš hezký otázky. To nádherně plyne, ono to právě krásně plyne samo. Takže... Jo, a tady mluví to. No a teď prostě k těm rodičům, abych se dostala k tomu prostoru, který mi dali. No a teď jako teda, dobře, takže rozchod, blablabla, jasný, to můžeme přeskočit, to si můžeme povídat jako jindy, to je jasný. A teď jako teda zůstala, jsem sama a první láska, utrápení, jasný, nic, sranda. Ale ano, jako ještě se to potřebovalo dohojit, zhojit nějakým způsobem, to musí projít nějakým léčebným procesem, logicky je to jako bolavý. Byť to může dneska působit jako úsměvně a úsměvné to je, tak v tu chvíli to je pro toho člověka, pro každého je jeho aktuální bolest ta největší v tu chvíli. A nesmím jí srovnávat v danou chvíli s tím, že ale jinému se děje prostě to a to. To je přesně. Samozřejmě, že jsou rozhodně větší tragédie, než že se s vámi rozejde chlapec. Ale pro tu bytost je to v tu chvíli prostě stejně bolavý. Já si nikdy nedovoluju srovnávat velikost bolesti a nikdy bych nedevalvovala bolest druhého člověka jen proto, že mám, protože moje či jiného může se zdát větší. To je hloupost, to taky svět rád dělá. Jako rád vám hodnotí, co vy máte pociťovat jako bolest. A to je fakt velmi individuální. Takže proto děvče adekvátně jeho veliká bolest v tu chvíli. A zůstala mi ta letenka. Že? A teď jako já jsem věděla, že samozřejmě bylo úplně jako normální ještě jít za naši mám, co se mnou rozešel a tohle, to, tak teďko vrať tu letenku, nebo já nevím. A teď já jsem do té Paříže chtěla, jako to, my jsme nelítali do Paříže jak na běžícím pásu dneska za tady levné letenky, nebo jak to dřív bylo, že už opravdu to je normální pro mladé lidi, pro mnoho mladých lidí je normální letět do Paříže, to bylo jako vzácnost. To jako pokud člověk neměl ty finance a my jsme fakt neměli v takový rovině, abychom si tam jako lítali. A časově to bylo tak, že tam nešlo jezdit vlakem na otočku, to byl fakt jako zázrak jet na Vánoce do Paříže. A já jsem francouzštinář, já jsem si to strašně přála, já jsem opravdu toužila po té Paříži. Prostě byl to pro mě vážně jako opravdu nádherný sen. A já říkám, to ne. A to já jsem v tomhle zase jako právě jako že fakt tak se jako nenechám vzít zase svý sny, jako to a nějakým rozchodem a ničím to zase jako ne. Říkám, já prostě do té Paříže pojedu. Ale šlo o to, že kurzově tady nebudu, jsem věděla, že nebudu plakat o Vánocích, měla jsem být se Sebastiánem a teď jsem tady. Jakože žádný ponoření do vlastní lítosti, k tomu jsem nikdy neměla sklony, jako a povahu, to ne. To říkám, to ne, tak jdu prostě sama. Ale věděla jsem, že když řeknu rodičům, že se mnou rozešel a jedu tam sama, tak jsem věděla, a jak je zase znám, že taťka by měl o mě logicky strach, protože vztah mezi dcerou a otcem je prostě, když je zdravý, tak je strašně krásný. A je velice hluboký a je to skutečně prostě tam to opatrovnictví a to chránění. On by určitě jakoby minimálně třeba řekl, tak já pojedu s tebou, budu třeba i bydlet jinde, aby si to užil. On by mě nikdy jako neokupoval, ale já si, že on by mě chtěl doprovodit. Nebo by řekl, tak pojedeme všichni jinám, pojď, jako my tě vemem, abys nebyla smutná. Oni by mi určitě chtěli dát jako tu ochranou mateřskou, rodičovskou, otcovskou náruč. A já cítila, a to je zase to, co jsem cítila zevnitř, že to jako v téhle váze a v tomhle věku jako už nejde. Že to kdysi, když mě bylo třeba 17, 18, jsme takhle udělali a pomohlo mi to zahojit nějaký tehdejší jakoby bolístky, zranění. Ale že tohle jako musím zvládnout. Takže já, to možná bude komický pro někoho, ale já stála před tím, že když jako ale rodičům neřeknu, jak to je, že vlastně lžu, jo, ale že tam opravdu odjet musím a nechci to říct, že to potřebuju projít sama, prožít si tu Paříž, jak chci, že to potřebuju udělat. Věděla jsem, že to je nahony důležitý, neskutečně prostě podstatný. Takže jsem skutečně odletěla s tím, že rodiče pozdravují Sebastiána. Teď já pro mě už jenom, já jsem neřekla budu, protože to bych lhala. Takže já kejvala,
říká, já mu napíšu, že ho rodiče pozdravujou, abych nelhal. Já pro mě to bylo úplně, já chápu, že v dnešním světě, kde je lec, kdo já čumím, kam jsou schopný jít ve lži vůči třeba svým blízkým, to já bych vůbec nedokázala jako rodičům lhát vůbec. Prostě je to pro mě jako naprosto nepřijatelný, v úctě k mým rodičům. To, já bych se propadla, takže pro mě už jenom to, že jim přesně neříkám, jak ta situace je, mi přišlo, že jsem jako lhář, no plus ultra, ale věděla jsem, že opravdu to musím udělat a že by to jako jinak neproběhlo. A odjela jsem. A to bylo nádherný, taky na jinou historku ten pobyt, a jsem se i se Sebastianem setkala, my jsme si to i doříkali. Já jsem měl jako hezký večer, vlastně mě vyprovodil, tak strašně skvělý. Já jsem se sama prostě, já jsem myslela, že já kde budu bydlet, já neměla peníze. Mě Klárka Isová půjčila nějaký, já nevím, nějaký dolary. Já jsem bydlela za nějakých 10 euro, někde jsem spala u záchodu prostě, někde na zemi. Fakt pod nějakou dekou plnou blech, protože já mám vůbec peníze. Já jsem si tam vezla i vánoční dárky, abych si je rozbalila 24. na posteli. Ale vůbec nezoufala, já byla jako šťastná, to byl skvělý pobyt, skvělý. Já jsem prostě takový náhodný, věci se děly, úplně jako synchronicity, prostě krásný. Já jsem se jako dotkla strašně jako pramene života, jako takovýho, jako tebe. Můžu se tě zeptat úplně upřímně, mohla si tam třeba letět malinko s tím, že si třeba někde vevnitř přece jenom doufala, že se třeba ještě něco... To je samozřejmě naprosto perfektní a vnímavá otázka. Hele... Myslím, že ze života každý. Možná, nepamatuju si to, je to jako možný. Já jsem mu určitě chtěla dát vědět, že tam jsem, ale já si myslím, že kdybych v to doufala, že bych to udělala dřív, a já jsem až 2 dny před odletem mu jenom zavolala, že v té Paříži přece jen jsem, jestli tam náhodou není, že bych ho pozdravila. A on tam nebyl, byl na horách a vrátil se kvůli tomu, abychom se viděli a abychom to uzavřeli. Takže já si spíš myslím, že jsem... Ne, že jsem, protože já jsem někde tušila, že on má pravdu. Navíc proběhly před tím listopadu jakoby dopisy, které byly razantní od něj a rezolutní. A to zase já jako cítím a ctím. A nikdy v životě jsem nebyla člověk, který by na věci tlačil. Jako pro mě tlak a násilí na cokoliv je to taky nějak cítím odmala. Nevím, jestli to mám od rodičů, jestli jsem si to sem přinesla. Jako já jako cokoliv je ve velkém tlaku není dobře a nepřinese nic dobrýho. A to já jako vím a respektuju. Na to jsem, tam jsem si pro velkou zkušenost chodit nemusela v životě. Na tlak věcí. To jsem nikdy nedělala. Ani na chlapa, na věci jsem ji nikdy netlačila. Mě se věci opravdu jako nechaly se mi dít. Takže já myslím, že to jsem tam nejela s takovou jako s kalkulem nebo s něčím, to ne. A určitě bych reagovala dřív, že tam jsem, abych mu dala tu šanci. Jako, to ne, to já jsem to fakt udělala před tím odjezdem. Ani jsem nemyslela s kalkulem, ale... Já vím. Já ani kalkul nemyslím, jako i když on zní hanlivě, ani jsem to nemyslela, jako, ale že bych jako tu jiskřičku bych jí pomáhala, jako třeba, že bych dřív... Ne, já jsem to fakt prošla celý sama. Byl to pro mě jako, jakoby, možná by se dneska řeklo, že jako duchovně strašně důležitý pobyt. To byl prostě normálně jako životně strašně důležitý pobyt. A on se většinou propisuje do všech rovin. A proč furt k těm rodičům? A já jsem se vrátila. A pamatuju si, jak jsem říkala, tak já jim to teď musím říct, jinak já se prostě nebudu moc sobě podívat do očí. Já jim musím prostě říct, že jsem jim lhala, byla jsem tam sama. Já jsem s toho úplně, teď jsem si je posadila normálně. Mí mít krb tak u krbu, jo. Já, maminko, tati, tak já jsem, jako jestli se teď někdo smějete, popadáte za břicho, můžete, jo, normálně. Budete chtít napsat, ta je směšná byla. A maminko, tatínko, já s vámi potřebuji mluvit. Jsem pozadila rodiče, protože já měla prostě pocit, že už jsem 14 dní lhář a u nás se to opravdu nenosí. A teď jsem se nadechla, já vám musím říct. Já jsem vám lhala. To je to teď trošku jako dávám do komedie, jo. A to, a kdy jsi nám lhala? Já tam se... A teď jsem jim řekla všecko to, co tady vám, že jsem, vidíš, já už tam ty posluchače, víš, já je tam už mám zhmotněný, jo, si to jenom vidíš, jo, že třeba já už je tam mám, nevím, jak ty je tam mám. A teď jsem to celý popsala, proč jsem to neřekla, proč jsem to takhle, a teď na čtyři, to přece vůbec není lež. Jsi přece dospělý člověk, ty jsi jedinečná osobnost, bytost, jako bytost. Jako ne, že ty Tereza, jako každý jsme jedinečná bytost. A ty si máš právo rozhodovat a cítit, jak chceš, a nejsi povinna nám říkat, jak věci jsou a nejsou. A tohle není lež, to je tvoje volba, životní situace. A je teda hrozně hezký, že nám to chceš vyprávět a že jsi nám to řekla, my ti za to děkujeme. A dobře jsi udělala, vidíš, a jak ses tam teda měla. A to... A jako, takže ta rovina, že tohle vlastně mě ukázali, že není lež, byť já vlastně mám pocit té pravdivosti úplný a oni řeknou, ne všechno, co ty nám jako musíš povinně říkat, ty v sobě jsi byla pravdivá vůči tomu, jak ty chceš žít tu situaci. A je hezký, že nám to dneska chceš takhle říct a jak to vnímáš a tak dále, pojďme se tomu jako zasmát a jak ti teda je a jaký to teda je. Ale a tohle vlastně tenhle rozměr, že
jako ano, jsme, a bylo to tedy ode mě, říkám, byla jsem vůči rodičům slušná, byla jsem v pravdě, ale současně ti oni řeknou, ale to, co seš ty, buď prostě vždycky ty, a to dělali jakoby vlastně odmala. A ještě je tady nádherný, jak ty jsi to měla právě v sobě srovnaný, že jsi prostě věděla, že to musíš takhle udělat. Jo, to, co je jako silnější, pak to udělat. Že to bylo tak autentický, tak já si myslím, že i proto oni potom vlastně takhle jako v klidu zareagovali, protože tam prostě byla to ta byla, hloubka. Protože to celý bylo v té pravdě, tam fakt nebyly jako jiný proudy za roh. Nebyl tam žádná jako rebelie, ale naopak. Byl to prostě jenom ten, jako to slyšet sebe, a to mě patrně určitě museli odmala učit a dávat prostor, aby se to mohlo projevit. Prostě. A ještě mnohokrát v životě předtím i potom v různých barvách. Takže, protože rodiče určitě, oni jsou oba taky, i v jejich vztah je krásný, protože oni jsou sami sebou, oni se nikdy jako neskompromisnili, jako aby na sebe zapomněli, oni jsou rozhodně velmi jedineční a mají se rádi a v pravdě spolu jsou a vždycky byli a v humoru. Tudíž jako oni opravdu těch 50 let vztahu, který budou mít za rok, jsou jako, nebo manželství, vztah je delší, no, tak oni jako to je vždycky ryzí jednoznačný vůči nám, vůči všemu. Vždycky máma měla takový hrozně jako dobrý, třeba někde hádali, temperamentní něco, a já jsem ti říkala, jakoby na můj vkus byl hluk, z pokojíčku jsem slyšela, a já maminko, jako přecitlivá holčička, jako nehádáte se nějak závažně, a já prosím tě, vůbec se nehádáme závažně, to je normální, si to vyříkáváme, to bys poznala, neboj. To je ten zdroj, že ty bys to tam poznala, tam uvnitř. To není, jak se věci tváře, jak si je lidi říkají, jak kamuflujou, že mají být, jak to dost formulujou. Ty bys tady poznala, jak to je. Takže mě vždycky učili, jako tady se dívat, tady poznáš, jak to je. A to mě rozhodně vždycky učili, ale učili znamená, že to neumíš hned. Tím chci říct, že to není jako, že tady svatá dáva nevěděla komu, všechno vím, všecko nacítím, ze všem si vím rady. Nevím, mnohdy nenacítím, seknu se, tak hned zjistím, kde jsem to nenačetla, kde jsem to nepoznala. Jako furt jako těch impulzů je mraky, protože pořád jako to tepe, jak jsem říkala, ten život je řeka, která teče pořád a je pořád v nový krajině, no tak jako to by bylo, aby tam nebyla nová ryba, nový strom přes cestu, jako něco, to je pořád, jo, ale... Ale tady ty vlastně teda žiješ opravdu jako spíš tím, že to umíš nacejtit? Normálně se to jako zaměřuju, abych to nacejtila. Jestli to vždycky umím, to fakt bych, zde bych si dovolila zůstat pokornou, možná až přehnaně pokornou. To opravdu bych si netroufala říct, protože já myslím, že život má obecně smysl pro humor a jakmile člověk řekne, že ano, to umím, v tom jsem vynikající, dostane takovej záhlavec. Do pěti by tady knihovra by na mě spadla, jak bych to řekla. To si vsaď boty. To jako, já myslím, že pán Bůh a vesmír má velký smysl pro humor a dobře tomu tak, že nás hlídá, protože myslím, že tendence člověka stále se tam někam rovnat, že já už to mám v paži, ta je veliká a není úplně nejšťastnější vlastností člověka. Takže ne, to jako zatím doposud a doufejme. Přesto ale ty základy, které jsi jako dostala do vínku, tak se nenosej prostě všude. Jako já tím, že se pohybuju v tom, jako řekněme, tom trošku jako terapeutickém světě, tak vím a vnímám, co jako všechno si my jako lidé zpracováváme, jaký bolesti, traumata, pohledy na život, na sebe, jo, kdy třeba ti někdo řekne, že vlastně jako nejsi dost, jo, s tím chodí spousta lidí po světě, že nejsou dostateční, nebo jo, podobný takovýhle, je vlastně jako nesmysly. No jasně, no to už je. Jenom proto, že třeba ty rodiče taky v té chvíli prostě neuměli jinak, tak prostě to říct, nebo to vlastně oni nesli, tak to je potom už takový to jako ta sociální genetika, teda vím, že ten terminus technicus neexistuje, ale asi je mi rozuměno, proč ho teď vytvářím, jakože i tohle se nějakým způsobem samozřejmě nese, jo, a to je ve všech sférách, to se nese ve způsobu stravování, to najdeme v daleko ještě jako méně duchovních věcech, najdeme jako vzory, které se neustále jako vlastně šířeje, nejsou správně a tak dále. To víš, že toho je jako mraky. Já na to neumím odpovědět, jako jak to je nebo není, tak je spousta lidí, spousta způsobů, spousta jako jedinečností. Nevím, to neumím asi rozklíčovat, ale spíš chci říct, že samozřejmě člověk vyrůstá, prostě někde vyrůstá, tak to okolí vnímá jako to nejbližší, na tom si nějak načítá, něco se učí a pak jde pomaličku dál a dál, jako bytost expanduje do toho velkého prostoru světa, až třeba i reálně za hranice a tak dále a nějak se v tom světě rozkoukává, tak samozřejmě, že já jsem spíš jako, mi dlouho trvalo a i mým sestrám, jsme se o tom bavili s mými sestrami, že mám tři ségry, ještě my jsme čtyři, že jsme samozřejmě, máš dojem, to je přirozený, že jako to, co tě obklopuje, je jako, že takhle to je v tom světě, že tak, jak jsou rodiče, to, co mi říkají, že je patrně jako ta většina toho světa. Jo, že jsou i ty špatné věci, to vidíme, že jo, a čteme o tom, ale jako tohle je
ten základ, takhle to má být a takhle ta většina lidí funguje, tak abych vůbec do té společnosti mohla vyjít, tak takováhle bych měla být, nebo takhle to je asi, takhle to je, takhle se k sobě lidi chovají, takhle spolu žijou, no že to je tamhle u kamarádky jinak, no tak to je výjimka, tak to se asi stane. Nebo to člověk ani nehodnotí, jako dítě není, dítě je obecně sobečtější a nemyslím to vůbec jako hanlivě, je prostě úplně centralizovaný na sebe, vyvíjí se a na ty rodiče, tak moc tako ne, prostě není antropologicky, sociologicky jako otevřený, třeba jako někdo není celý život, jo, ale ani být nemusí. Ale takže jsem měla furt pocit, že takhle to je. A je pravda, že jsem jako, když jsem pak vylítla z toho hnízda, tak jsem vlastně musela smutně konstatovat, jak jako málo lidí vlastně jsou, je mnoho takových jako skvělých a po svým skvělých rodin, po svým, to vůbec nemusí být takhle, jako skvělých rodin, zázemí a všeho, ale jak moc je ten svět vlastně rozbitý, jak moc je rozbitá jako láska, úcta, hodnoty a to je samozřejmě, to se dostáváme k bolesti celé společnosti, protože celé hodnoty v té společnosti jsou rozbitý, jednoznačně, to by se nedělo to, co se děje, celosvětově jsou rozbitý, rozmlácený na cimpr, campr, v podstatě a samozřejmě spousta odborných a moudrých lidí a filozofů a tak dále, o to velice dobře jako mluví, proč to tak je, jako kde v té historii toho člověka zrovna jsme a to velká hitparáda není. A to se nemůže neodrážet na jednotlivých rodinách, na jednotlivých lidech, dětech a proto je potom, budeš mít tolik klientů a lidí, protože prostě ta společnost celkově hodnotově na tom dobře není. A je tedy velký štěstí, že člověk minimálně s nějakými bazálními a podle mého soudu jako nespochybnitelnými hodnotami na ten svět přišel, vyrůstal v nich a může aspoň na základě nich se učit a procházet životem. Jak říkám, i tak se učí, i tak dělá přešlapy, i tak to může bolet, ale teda pořád jako bazální hodnoty držej. A takže to, proč to není všude, je, že se to v té společnosti prostě sype. A sype. To jako jo. To já se osobně jako domnívám, já jsem velký optimista, myslím, že vůbec jako, nebo myslím, že optimista, realista a tak, ale myslím si, že jako obecně pád civilizace zažíváme jako společnost. Ale víme, možná to řešení je v těch jiných patrech. V tom, kam to možná jako to změníme. Právě, že se to tak jako protože, překroupáme ano, až do těch... Jakože možná, že to bude potřeba úplně přehodit, protože myslím si, že jako, kdybychom na to šli jako historicky a tak dále, tak myslím, že jakože zažíváme určitě jako fázi něčeho, co by jednou budoucnost mohla označit jako pád civilizace. Hmm. To si myslím, že je jednoznačí, protože ztráta hodnot je jedním jako z průvodních znaků a to bez pochyby je. No, ale jako zase bych v tom nebyla úplně skeptická, je spousta uchvatných, nádherných lidí, je snah to hledat v druhých, to, co děláš, je strašně smysluplný, protože to hledáš v druhým, posíláš to dál, kdo chce si to najde, kdo nechce si to vypne, kdo chce si, v kom to bude rezonovat, si to najde a už jenom to, že to v něm rezonuje, tak to existuje, tak to rozechvívá tu energii, tu hodnotu, už tím neumírá, když si vezmeme nekonečný příběh, tak když zůstane to jedno jediný zrníčko, že jo, to je velmi milovaný, jako miluju. Řekne, jako kolik smím mít přání. A to je ta moje milovaná odpověď. No, čím víc jich budeš mít, tím větší bude fantazie. A to neplatí na fantazii. Čím víc v lidech rezonuje jejich láska, jejich pravda, jejich jako krásno v nich, jakkoliv zarezonuje na chvíli, tím větší bude. To se prostě nikam nestratí. A já vlastně ještě říkám, jako každý jsme krásný, jenom prostě ty nánosy těch bolestí. Víš, jakože... To je hezký, co jsi řekla. Já vlastně jako jsem si teď vzpomněla na tu Ukrajinu a tam já vlastně... Myslím, že není úplně každý krásný. Bych věděla bych o pár lidech, kteří způsobili teď právě tolik bolesti na světě, že bych řekla, že nejsou pěkný. A tedy víš, že já bych tady... Já vím, jak to myslíš. Můj pohled, vím, že vlastně jako vnímám ty lidi, kteří dokážou takhle moc ublížit vlastně jako natolik raněný často duše, jo. Který vlastně jenom nevědí, možná i nevědomně, ale prostě konají z nějakého... Já taky říkám s určitým jako záměrným cynismem a humorem, protože samozřejmě pak jako některé věci, které už jsou tak vlastně jako se obtížně to krásno hledá, jako protože to je opravdu jako vlastně brutální zlo, vlastně čirý zlo. A myslím si, že je spousta lidí, kteří se možná opravdu na základě zranění, bolesti, bůh ví čeho, co si nesou, dostali, ale už se bohužel do čirýho zla dostali. A tady já vlastně mám akorát jednu věc a velmi mi jako ti rozumím. Já mnohdy jsem takhle uvažovala jako úplně, že jsem vlastně vždycky hledala jako to jejich dobrý zrníčko. A vůbec si netroufám jakoby spochybňovat, věřím, že tam někde určitě je, ale myslím si, nebo kladu někde důraz na jako osobní zodpovědnost za to, co se s tím zrníčkem stane. A pak, když jsme začali tím, že si nějak utváříme tu věc, tak ale my zodpovídáme za ten svůj pramen. Jako od určitý chvíle za něj opravdu zodpovídáme my.
jako někde přijdem, jako bytosti, ještě jsme obklopeni tou rodinou, má to na nás vliv a tak dále, v lepším případě nás nechají jako růst, ale od určitý chvíle prostě je to nonstop naše zodpovědnost, nebo netroufala bych si říct, že hol, to se mi stalo, ne, já jsem za to zodpovědná, jako tolik mozku a tolik jako i duchovna nám bylo daný, abychom za to zodpovídali. Takže ano, ráda, jako můžeme se bavit, že tam je to zrníčko, ale to, co dotyční lidé třeba jsou schopni dělat dnes, tak je jejich plná zodpovědnost. A je to někdy plná zodpovědnost za čirý zlo, který si myslím, že se musí umět pojmenovat, že existuje, a vlastně nevím, jak s ním bojovat, protože nevím to. Tam fakt nevím. Tam končí moje jako schopnost, protože není možný do něj jakoliv jít. Nemůžu se stát zlým, abych bojoval se zlem. To já neumím a nedokážu a myslím, že to nejde, protože ho jenom rozšíříme a myslím, že já věřím v to, že to je to šíření jako těch opravdu dobrých hodnot a kvalit, jako ty nenechat umřít, jako ty věřit, ty podporovat, takže ani vlastně jako se nedívat na to zlo, ale dívat se na to dobro, jako dát tu pozornost tomu dobrýmu, nenechat se jako utlout tím zlým, ale nehodnotit to, ale vlastně dát tu pozornost tomu dobrýmu, jako tomu teplu, tomu pramení, ne tomu chladu, ne tomu temnu. To říkáš nádherně. Tak přemýšlím o tom a to jako, nevím. Je to tak. A jak jsi řekla tomu teplu, nemám přitopit. Ne, myslím, že jsme se docela zahráli. Tady chce se mě zeptat, je vlastně ta tvoje láska k Francii právě jako vztahuje se k tomuhle tvému vlastně vztahu? Co? Ne, je dřív, lásce. Je dřív. Já myslím, ještě, že on byl mnohem dřív. Já si, a mě spousta lidí říkali, že to musí mít nějaký kořeny úplně, jakože ještě jakože tady stop úplně ještě mimo, jako než jsem přišla úplně na svět, mi říkalo hodně lidí. Protože, z minulého života. No, tak jako různě to lidi formulují, ono se to dá formulovat jako různým způsobem, což opravdu nevím, ale jako zcela technicky se francouzština nejprve objevila v mém životě francouzština. Ta se tam objevila prostě proto, že moje babička je Španělka, můj dědeček Němec z maminčiny strany. A protože dědeček žil ve Francii a psal francouzsky, byl akademický malíř, to je jiný příběh. Oni spolu, prostě jakožto dva cizinci, hovořili francouzsky. Ne, babička tam zase pracovala jako studentka. Takže oba ten jazyk lámaně uměli a lámaně se s ním bavili. Nicméně ta francouzština byla vlastně jakoby takovým tím rodovým jazykem, který se v rodině maminky objevoval o něco častěji než španělština a němčina. Pak i čeština, žili v Trutnově, takže i ta tam přišla, jako i myšmaš jazykovej to byl. Nicméně, když se potom vlastně ukazovalo, teda dávali mě rodiče na základní školu jazykovou, což byla opravdu volba rodičů, to fakt to dítě nerozhoduje, nakoupé základku, a ona byla velmi dobrá, velmi vyhlášená. Jsme v době totality, to znamená, opravdu hledali nějaké dobré školství, jako ideálně, kde prostě se třeba vědělo, že to jde nějakým dobrým směrem. A protože to byla škola s rozšířenou výukou jazyků, ruština byla samozřejmě nezbytná, ale byla vždycky od třetí třídy a angličtina, němčina od pátý. Pouze u francouzštiny byla výjimka, byla francouzština od třetí třídy, nebo je to z těch jazyků jazyk nejtěžší, tak aby vlastně do toho dítěte jako vplul opravdu ty základy co nejdřív, a ruština byla až od pátý. A tak mě tam dali, i protože to je takový ten náš rodový jazyk. A tady už vstupuje na scénu ten nějaký ten můj jako gen z minulého života, protože já jsem byla taková normální holčička s dost jako normálníma, spíše průměrnýma známkama, jako jak to malé blíženkyni zrovna dalo, jak to šlo, na co jsem měla zrovna pozornost. Takže někde jedničky, někde dvojky, trojky ne, na základce jsem neměla trojky, až později. Ale tak jakože rozhodně se nebyla teda žádný šprtík. A tak to jako kolem mě běželo ten život. Vesele a já v něm. A já jsem najednou přijela ze školy v přírodě ve třetí třídě, kde ta francouzština začala, a na škole v přírodě, to byly ty 3 týdenní ještě, jo, to je další retro. 3 týdenní školy v přírodě, kam nám rodiče posílali dopisy. A tak, no hezký, čekalo se na ně 3 dny, vyvolávalo se, komu přišel, to bylo jako krásný. No a tak tam jsme měli jiného kantora, jinou učitelku, než normálně běžně ve třídě. Jo? Tam, a tam jezdila tehdy v důchodovém věku už bývalá učitelka, pedagožka, paní Procházková, paní Jarmila Procházková. Moc ráda na ní vzpomínám. A vlastně mě chtěla vidět, jenom vlastně už neumím dopočítat, jestli tu s námi je, či už učí někde jinde, úplně nevím vlastně. A protože neumím odhadnout vlastně ani ten věk, jakoby jak vlastně kolik jí byla, musela být prostě v důchodu. A dala mi strašně moc, strašně jsem jí měla ráda a prostě mě nějak okouzlila. Normálně mě spontánně okouzlila. Ve třetí třídě okouzlit dítě, jak učíte. Jako je, to fakt musí být, protože to dítě to jako nevnímá, nebo spíš vlastně to nebaví, nebo baví jenom něco, jenom obrázky. A ona tak učila francouzštinu a tak jinak,
než jsem byla zvyklá ve třídě, že mě to úplně fascinovalo. Já si doteď pamatuju, jak ona jde po schodech na té škole v přírodě a tam stojí nějaký hale a jenom se jí ptám, říkám paní učitelko, a vy třeba vůbec jsem nevěděla, jestli existuje doučování, jestli jsem jako neznala tyhle, to nebylo tak běžně jako dneska, vůbec a fakt totalita, prostě to bylo úplně jako tyhle ty vymoženosti jako svobodných jako různých alternativ prostě nebyly. A já jenom říkám, vy byste třeba i takhle jako třeba chodila domů někoho učit. A ona, ano, Teresku, já chodím i na domácí doučování, tam si pamatuju jako. A já říkám, a nechodila byste ke mně, mně se líbí, jak učíte, naučila byste mě francouzštinu doma. Ještě navíc, a my měli ale třeba třikrát týdně fráněnou, čtyřikrát, jako třeba intenzivní výuka toho jazyka. A ona, dobře, tak se domluv s rodiči, dej moje číslo. Já jsem přišla domů, že bych chtěla mít paní učitelku na doučování dvakrát týdně. A rodiče začali od té doby platit paní učitelku dvakrát týdně, takže já měla strašně intenzivně francouzštinu. Ona mě naučila opravdu maximum. A pak samozřejmě naučili ty kluci, co jsem s nima chodila, jsem ještě s jedním potom. A pak ještě jsem a dělala jsem státnice a všecko, chodila jsem na institut, měla jsem kamarády, pak mu tak se rozvinulo do té dospělosti. Ale tady v té třetí třídě začala ona, já jsem vybudovala mě k tomu prostě vztah, naučila mě ten jazyk, já prostě nevím, ale já jsem, jako to bylo jediné, co jsem fakt dělala, milovala, opravdu studovala vždycky. Minimálně jsem to přerušila, vlastně jsem tu francouzštinu úplně dotáhla a chodili tak jenom už navíc věci, že se rozvíjely další a další věci. Já jsem dokonce učila jednoho Francouze česky chviličku, dokonce moji sestřenku, která se vdala do Británie, tam už skoro 20 let, moje úžasná sestřenice, tak ona byla angličtinář, takže já jsem jí chvíli učila francouzsky vlastně doma zase. Takže pak už jenom ta francouzština mým životem procházela jako až doposud. A nechtěla bys tam zakotvit? Ne, to už teď určitě ne, to vůbec ne. Já jsem opravdu velice šťastně zakotvená tady jako se vším a tak, to teď ne, to vůbec nemám ani tyhle ty... Nikdy to nebylo? Ale bylo, touha, právě, že to bylo. Bylo to právě někdy kolem 25 jsem měla takový období, kdy jsem nebyla úplně šťastná jako vlastně v lásce, vlastně jako říkám, nešťastně zamilovaná, úplně se jako nerealizovalo a nemělo to úplně, jako nevypadalo to, že realizovat bude moci. A jak jsem říkala, já ty věci úplně nejsem zvyklá tlačit tak, aby byly jako pomým, prostě pokud nejsou přirozeně a nestanou se přirozeně, tak vlastně jako, tak asi nemají být a tak, takže já jsem si tak jako nějak existovala. I v tom divadle jsem nebyla asi tak naplněná, jak bych cítila, teď jaká nejsem úplně zvyklá si stěžovat, takže zpětně vím, že jsem nebyla úplně šťastná, ale asi bych tenkrát neřekla, že nejsem úplně šťastná, tak bych říkala, že to asi může být lepší, ale že tam ta dušička tak nebyla úplně happy a tak jsem jako vlastně nějak cítila, že mě to tam ale táhne, že bych jako, že by mě bavilo třeba studovat ještě konzervatoř, stáž si dát, to mě uteklo o chviličku věkově, jo, to přijímali lidi, kteří neměli do 25, jakoby, a mě bylo čerstvých 26 vlastně, jo, nějak takhle. Takže to jsem jako nemohla. Chtěla jsem tam práci, v té době nebylo snadné sehnat práci ve Francii, dostat pracovní povolení, to jsem strašně dlouho tam jezdila, hledala kamaráda, tam měla Čecha, který mi s tím pomáhal, vůbec to jako nešlo. Vlastně se to furt neotvíralo, jako ta cesta. A tak dlouho se neotvírala, až se to najednou změnilo zase tady. Takže jako, ale byla to velice zajímavá odbočka a byla jsem na to připravená. Byla jsem připravená, že bych šla i třeba jakoby od divadla a i jako z naší země. Já nevím kam, já jsem se nechtěla jako přestěhovat. Já jsem jenom jako hledala tu cestu jako jinudy a ta země mě táhla, ale neotevřela se tam ta cesta, takže zase se to vrátilo jinudy. Stejně to zvláštní, já tak přemýšlím teď, když to vyprávíš, jak my kolikrát máme takový ty opravdu jako touhy, že ty i cítíš, že ti prostě není dobře teďka v tenhle moment. Jo. Třeba tady na tom místě, kde člověk je. A že by, jo, a teď tě to táhne někam, já nevím, k moři, úplně do jiný země, úplně jako nový život. A přesto se třeba ty dveře neotevřou, viď? To je... No tak protože to třeba má být jenom tahle chvíle, jenom to, že se někam jinam díváš, tak za chvilku pustíš tu pozornost a ono se to tam jako může samostát. My to jako někdy opravdu hodně přepozorníme jako lidi. Jak máme pocit trošku, jak to všecko tady máme, jak tady jsme my a máme to všecko v ruce a všecko to umíme ovládnout, tak my to furt jako pak řídíme. Takže ono nás to někdy docela moudře odvede a tím poleví ta pozornost a může se to stát, jako ta věc, jo. To je jako s přáním, jako tak často, to ještě vůbec nebyly ty knihy, jak si přát a kde si přát, ale taky si pamatuju, že jsem jako, pak mě to zajímalo, co vlastně o tom píšou a říkám, je, to je zajímavý, to jsem si jako, jakoby na to přišla, ale a jsem nevěděla, že o tom někdo píše. To až potom přišly ty knihy z Ameriky a tak dále a já jak obecně mám za to, že
Ale asi musí být ty knížky, asi opravdu třeba je spousta lidí, co to fakt jakoby nemůžou slyšet, že se jim to nedaří slyšet a potřebují vidět, že ta cesta je. Já jakoby se zastávám toho, že je dobrý si na to fakt přijít sám. Jako právě poslouchat sebe, tak tam uslyšíš spoustu svých věcí, které se někdy podobají tomu, o čem se píše, ale jsou víc tví, jsou přesnější, protože jsou vůči tobě, nejsou tak v bodech, ono to nejde dát jako úplně do knihy. Ono se to tomu trošku podobá, ale je to příliš zobecněný, je to jako... Jako je lepší mít svý desatero, jo? Přesnější desatero, než ne úplně špatný desatero, který ale samozřejmě se snaží jakoby takto nějak pochytat všechno, ale on je dobrý mít jakoby svý. Taky to pak nemusí být desatero. Jo? Jako je dobrý to mít potom nějak ušitý na sebe, poněvadž jsme tu jako jedineční. Jo? A já jsem vždycky měla totiž takovou svou představu. Já jsem si fakt jako někde tady vevnitř šla hrozně jako s nějakou svou cestou. Ona opravdu byla možná hrozně dlouhá, jo. A kdyby mi to někdo poradil tak nějaký hodině, tak by to šlo rychlejc. To já nevím, ale já na to nedám dopustit, na to osobní slyšení, jo. Takže vlastně i s tím přáním to je, že jsem mnohokrát jako cítila, a musela jsem si tím projít, že si jako něco přeješ a opravdu jako je do... Pochopila jsem, že si takovou musíš přát, fakt přát z celého srdce a v nějaký moment to pustit jak balónek, aby to letělo. Já nevím, v jaký kdy, ale musíš to udělat. A vždycky, když ho nepustíš, tak se to nikdy nestane. Strašně to jako, anebo se to stane úplně blbě, jak nechceš. Ale současně to zase není, že jako nemáš nic chtít plácat se. To jako, je to přesně něco mezi. Je to přesně s tím, jako kdy vyslovit a kdy nevyslovit. Ale my to všichni v sobě máme, tu odpověď. My se musíme naučit prostě sebe slyšet. No tak v tom kraválu informací fakt je těžko. No. A máš třeba takový pocit, že si možná tenkrát třeba nepustila ten balónek tak úplně. To je dobrá otázka, že, dobrá. Že to je zajímavý, to je taková, jako co bylo dříve, vejce nebo slepice. Rozumím. Člověk by pořád nad tím vlastně mohl takhle v tom životě... Ne, jako já si právě myslím, že jsem ten balónek pustila ten tady. Jak to tady nešlo, to, co jsem jako tady potom toužila, třeba v té lásce a v těchto věcech tady, že tím, že jsem si odvedla tu pozornost, tak tím jsem tady pustila tenhle balónek. A tady se udělal. Teď vypadá, že tohle je balónek, jo? Že jsem si přála jít do Francie. Jo, to vypadalo jako ten balónek, ale on byl balónek tohle. Ale to taky někdy hned nevíš, co je balónek. Jo, ptáš se velmi dobře, jasně, velmi správná nevedeš, otázka. Ale já jsem, tím, že jsem si myslela, že tady mám nějaký balónek, tak ono tady ten mohl letět a splnit se. Takže on se opravdu potom splnil. On se splnil. A jak tam cestuješ často do té Francie? Máš tam nějaký svůj bod? Ne, vůbec ne. Už jako dokonce i některý, tu neteř samozřejmě, neteř sestřenku stále, to za tou jezdíme. Teď tady byla, to máme skoro stejně starý děti, o 2 roky jsou kluci starší než tam, oni jsou velcí, jako, jsou bilingní, takže jsou velcí jako přátelé, kamarádi, mají stejné zájmy, takže my jsme ve velkém kontaktu. A jezdila jsem tam třeba co 2 roky do Bretaně dřív. Teď se to zase trošku změnilo logicky tím, že mám muže Slováka a jsem 4 roky, teda 4-5 let, už jsme s Kubou. Tak vlastně samozřejmě se mi otevřelo to Slovensko. Logicky s ním se otevře jako příběh toho muže, jo? To znamená i jeho prostor, jeho práce, jeho lidi. Takže mě zase hodně otevřel vlastně ten východ a to Slovensko i pracovně, neuvěřitelně. Takže ta Francie, teď jsme tam byli na jarní prázdniny se synem, že Tonda říkal, já bych chtěl jít. My jsme tam dlouho nebyli, mami, pamatuju si, když jsme tam byli spolu v dětství. Několika, tam byla 2x s ním vlastně, ještě s prvním mužem, pak sami, jako různě, tak ta Paříž je, jako jí mám jí ráda moc, tak jsme tam teď jeli prostě na ty jarňáky třeba, takže ta Bretaň bývá, nebo ta Paříž, nebo někdy jeli jsme právě s mužem a s jeho dětmi ze Slovenska, všichni s Tondou jsme jeli před covidem nějak ještě, před 3 nebo kdy lety karavanem jsme jeli po Francii vlastně, taky do té Bretaně, k té sestřence, ale jsme karavanem, že se jakoby udělali takový kolečko, ty severnější části a střední. Takže jako jo, ale ona není výhradně, to není jediná země, to jenom, že se tam domluvím, tak je pro mě dobrý tam jezdit, protože si tam nepřipadám jako takový cizinec, jo, já nevládnu tolik jiným jazykem, ale miluji Španělsko, miluji Itálii a nás, láká nás i třeba jako Skotsko s mužem, co jako Irsko. Ale ještě navíc, jako se vyvím, tak nějak teď, jako já jsem nechtěla říct stárnu, jak se vyvím v čase, jak stárnu. Plně pozitivně to myslím. Tak my jsme čím dál radši jako doma normálně, jakože na zahradě kytky, pejsek a jako vlastně sedět s kafem na terase, vlastně mi to jako opravdu stačí. Možná i proto, že jsem nikdy nepřestala tady uvnitř hodně cestovat v sobě. A ono tam je furt kam jít. A ono taky možná tím, že jak se člověk jako zakotví prostě v tom svém prostoru. Jo. A
A navíc vidíš, že i ten prostor se mění logicky, ano. Že jo, s ročním obdobím. No jasně, a to je strašně krásný. Pořád se jo. To proměňuje, děti rostou, že jo. Jo, jo, já vůbec já nemám jako pocit jako nudy, stereotypu, že, jako, že bych musela furt mít jako impulzy, to nepotřebuji. Jako ty země bych chtěla vidět z nějakého důvodu, mě třeba něco ještě láká vidět, ale když to bude i za 10 let, tak mi to úplně jsem s tím jako v pohodě, jako vlastně je to jedno. Jako, a i když to nebude, tak mi to nevadí, protože pořád je pro mě jako cennější to cestování uvnitř. Jako ten čas se sebou, s druhými, ty zdánlivě malý, zdánlivě možná jako pro někoho nudný věci, jsou strašně bohatý. Jo? A ať už se projeví pak na divadle, anebo prostě v reálném životě. Takže ať se zhmotně jakkoliv, tak jako pořád pro mě mají obrovský bohatství. A vždycky měli a vlastně díky tobě jsem si na to měla tady čas vlastně vzpomenout, jako na ty momenty, protože tak často tam jako do té minulosti nechodím, takže... Nějak se to samo otvírá. Vě? Jo, jo, jo. Tak je na to čas a ticho, je na to prostor. Ono by se to otevřelo každému. Každému v jeho možnostech, každého v jeho míře, kde je zrovna a co potřebuje. Ale myslím, že každé bytosti, a to jsme u toho, že tam si myslím, že opravdu každé bytosti by se otevřelo něco jeho, ten jeho bohatý svět, jeho bohatý vesmír, tam to, co má najít. Kdybychom nebyli v takovém opravdu kraválu opravdu reálného hluku, informací, toho rychlého, zrychleného tepu, který na nás ta doba valí a opravdu nesnadno se tomu brání. To myslím, že ne vždycky to jde zastavit, ne vždycky to jde zastavit hned, protože prostě jsme součástí nějakého světa. A zase proč z něj vystupovat jako úplně, když je tam spousta věcí, které jsou krásné, ale někdy se to jako hodně smílá, takže ono, jako ty dopřáváš ten čas, aby se tam člověk jako dostal jako do sebe, to nejde hned. Řeknu, tak v tom divadle, ten divák taky není hned, když tí v tu cigaretu v tom představení, taky se musíme najít. Tak to je krásný, co děláš a co dopřáváš. A já sama jsem za to vděčná, že to můžu dělat v rozhlase, že mám třeba hodinu s tím člověkem, kdy nám nezvoní telefon, prostě nikdo nemůže zaťukat, protože zvukař by zuřil, protože by to šlo do éteru. Prostě jediný, co tam je tam někdo, kdo si to naladil, pokud chce, a jsme tam my dva. To je prostě božský čas a strašně vzácný. A umožňuje jednomu i druhému se vlastně zaposlouchat do sebe něco, co je nám daný, co je normální, co takhle normálně se chtělo. Příroda, vesmír, Bůh, plně jedno, jak to nazvem, takhle se to chtělo. To je cesta ke zdraví, k celistvosti. A my, člověk, si to sám tak zabordelíme, že to nejsme vůbec schopní slyšet. A pak samozřejmě lítáme po doktorech, po terapeutech, samozřejmě lítáme strašidelně. A horko těžko kutáme tu chvíli, kdy se zaslechneme, ale nám je to jako normálně daný, že jo? Mě tady krásně odpovídáš na mou otázku, co tě nejvíc baví na těch rozhovorech. No. A pak udělám teda ještě ten úvod a pak jo. To nějak poskládáme dohromady. Dobře, tak nádherně to prostě začalo plynout. Jo, no, krásně se s tebou povídá. Krásně, no. Tohle mě na tom baví. Ten čas s druhým člověkem, to, co může vzniknout, to, co děláš ty, protože vidím, jak pozorně posloucháš a poznám to z tvých otázek, protože kdybys neposlouchala, tak bys nepoložila otázku na balonky, na tyhle věci. To prostě nejde jinak, než se napojit na toho druhýho a to je, myslím, příjemný pro oba, můžu posoudit. A to je to jiné, o co já se snažím, akorát s tím drobným rozdílem, že se musím logicky přizpůsobit terénu a terén je prostě daný čas, daná stopáž, že po určitých minutách musí přijít písnička, že ta písnička nějak zní, nese nějakou energii logicky, tudíž nějak ovlivní toho hosta i mě, musím prostě vnímat impulzy, které do toho přicházejí a to mě vlastně ale hrozně baví, protože můžu se tomu bránit, můžu říct, na to nechci, všechno vypněte, já se jinak nenapojím. A nebo říct, ne, pojďme všechno, co je, vzít do hry a vytěžit z toho to nejlepší maximum. Protože v tom ostatně všichni žijeme. Vyjdeme tady do ulice, která bude, jaká bude. My jako, ne všecko dokážu jako začarovat. Ale to, jak se na to budu dívat, jako co si z toho vemu, to je moje volba. To udělat můžu. A možná to je to, co se říká, že já to tvořím. Možná je to nevím, netuším, ale je to ono, ale to rozhodně v tom hodinovém pořadu prostě dělám, proto je to pro mě vždycky jako fakt výborný bungee jumping, jo? Protože já si opravdu nevím, jako jak poletí, kam nás to vystřelí, co se stane a nějakým způsobem mám v sobě jako určitý jako
touhu, no, nebo asi jako vlastnosti z té dramaturgie, to znamená, aby to jako někam došlo. Abych já tomu říkala, abych ten cop jako dopletla a dala gumičku. Jo? A já nevím, jaká bude ta gumička a jak ten cop jako dopletu, jenom prostě fůr, a už vidím, že ten čas se blíží a vlastně si říkám, tak co, tak přijde nějaká, bude poenta? Je, to... poenta! Napadá, že naší poentou dnes bude náš úvod na konci. No, to je nejkrásnější. Co můj muž napsal nádhernou hru, jako bota, kdyby někdo nevěděl, hru Matuš a Hana, doufám, že Hana a Matuš, to říkám dobře, teď se omlouvám, že to napíšem do komentáře, krásnou novou hru, kterou já bych chtěla přeložit, protože nádherná je aktuálně, současná je, zábavná je, hluboká, je prostě všechno. Napsal to pro své divadlo na Slovensku a tam máme vlastně jedna z těch věcí je, neb to je o, jako vlastně o člověku, o ženě, která píše román, jo, prostě je tam obsaní něčeho a jde tím pádem i o poentu, neb každá věc, která se píše, dělá, jakoby se by měla mít poentu, nebo nějak čekáme, nebo možná ji čekáme, protože život mívá tam dobré poenty. A on tam krásně právě píše, říkal, někdy poenta prostě nepřijde úplně na konci. Někdy je poenta prostě jindy. Jako. A to si myslím, že jako je přesně, co říkáš, jo? Že poentou může být úvod. Já jsem sama zvědavá, jak to potom vlastně jako přeskládám, ten rozhovor, anebo jestli ho opravdu nechám čistě autenticky, tak jak jsme začali povídat. To já nechám na tobě. A na konci tě představím. Ano, na konci mě. Neboť tady tvoje jméno ještě nepadlo. Jo a jo, takhle to je ten úvod, my jsme jako neřekli, jak se jmenuju. A tak oslovuju tě Teresko, já myslím, že většina, nebo Terezo, ještě já strašně myslím, že většina lidí tě poznává, ale ještě jsme to úplně tak. No, jsem zvědavá, tak jako, jakým způsobem pak tomu nakonec přistoupím. Vlastně jako otázka, věď, jestli to vůbec jako je důležitý, jak se lidi jmenujou, věď, jestli jako fakt není tak důležitý, že tam prostě někdo je a buď to bude někoho zajímat, nebo ne. Já myslím, vlastně jako jedno, kdo to říkal. Tam jsou vlastně právě ty krásný pastitý mysli, která říká, že by to nějak mělo vypadat. Mm-hmm. Že by to nějak mělo být vlastně ty věci. Ale ono úplně klidně to může být tak, že prostě to vzniká takhle spontánně, no, úplně samovolně a že opravdu se zrovna v ten určitý moment vlastně nehodí ten úvod. No jasně. A to já si ale myslím, že tohle člověk má cítit. Že to je ta niance jako toho, co pak ve vašem životě se může stát, že se nehodí úvod. A i kdyby se celý, ale a vy jakoby víte, že to tak fakt je. Jo, a není to. Přesně, ty přece víš, jako, jestli chci být zajímavá, tak tam nebude úvod. A nebo prostě nebyl čas na úvod a nebude. Ty prostě víš, co je pravda. A ve chvíli, kdy je to druhý, tak to tak musí dokonce být. Tak bychom jako zradili nějaký princip. No, protože to tak plynulo. Protože to tak nádherně prostě jsme se jako rozpovídali. No. A ty ses tak nádherně do těch témat jako položila, že v ten moment. Mě ani nenapadlo, že má být toho úvod. Jako já tam není jako ani kalkul, ani zapomenutí. Mě nenapadlo, že má být něčeho úvod, když. No prostě to je přesně ono. No. Že jsou prostě věci, které jsou potom trošku jinak a my to trošku jinak, když je právě pravdivý, tak se prostě musí respektovat podle mýho soudu. A já docela ráda, možná i malinko rebelsky jako střelec, ano, přepisuju pravidla, nebo respektive ráda bych spíš si jako dovolila častěji být jako víc odvážná. Jo, takový to, co vím, že ve mně ten oheň je, ale právě byl třeba někde zadušený, kdysi dávno, ano, jo, tak jako trošinku, že to se jako nemá a tak dlouho, tak moc jako že neho, to fakt zapomněla, jak tak, se to jako, tak, no jasně, chápu. Ale vlastně jako kdo říká, takhle to má být, já na rozdíl třeba od tebe nemám vlastně ty mantinely v tom smyslu, ano, ano, že by tam byla jakási kostra, ale můžu si opravdu dovolit v rámci nějakého vlastně jako svobodného tvoření udělat třeba tenhle rozhovor úplně obráceně. Ano, to je, a to tak má, to je pravda. To je pravda. A tady já jsem ještě chtěla ale podotknout na to, jak jsi řekla, že je to právě o tom, jak my se stavíme k těm věcem. Že víš, jak jsi řekla, že ty vlastně pracuješ i s tím prostorem, který máš v tom rádiu, při tom natáčení s hostem, tak že to vlastně neodmítáš, ale učíš, nebo jo, nemusíš se to učit. Já myslím, že tobě to jde přirozeně. No, ale prostě v danou chvíli jakoby tu věc chvíličko projde, takovým malým vteřinovým učením to projde, že jako, protože je třeba něco vlastně nekomfortní, jako je to nějakým způsobem nekomfortní, ale změnit to jako bazálně nejde, jako nejsem v pozici, aby řekla, tak se nebudou hrát písničky teď třeba, nebo něco. Cítím, jako že by bylo hezký, kdybych je mohla dát, kdy ucítím, ale není to prostě tak možné, ta instituce to takto způsobem neumožňuje a je zbytečný dostat se do negace, tak to na to kašlu, to na to, proč mám být v negaci, zlobě říct, dobře, tak když ale něco nejde, co mi to jako může přinést, protože vlastně z těchto věcí se dá někdy vytěžit veliká energie, jako obrovská, třeba já mám limit časový, já mám hosta, který je na díl.
A já mám prostě čistýho času 30 minut, 28, 29. To je limit. To, a můžeš se naštvat, strašně křičet, že máš limit. Tím ale končíš tak, že křičíš, že máš limit. A teď to končí celé, tam tak a hotovo. A jediné, co se děje, že jsi otrávila svůj vlastní vnitřní. Ty jsi otrávila, tam to lítá, to je ti blbě, nezměníš to, ještě větší frustrace, tak asi někoho i urazíš, někomu ublížíš, už se to valí, on se na tebe zlobí a už jsi takhle v síti, úplně nesmyslný cesty, zbytečný pro tebe i pro okolí, úplně nikam nevedoucí. A nebo může říct dobře, prostě jako zkusím, řeknu, navrhnu, jo, prostě člověk může jako diskutovat, jako něco třeba nejde, dobře. A logicky chápu, že když je přece jako je dar, pokládám za dar mít možnost mít jako hodinovýho pořadu s vzácnými lidmi, dobrými lidmi, moci třeba i leckdy navrhnout nebo se k tomu vyjádřit, to je přece velká svoboda. Určitě velký rozměr svobody v tom režimu jako toho veřejnoprávní instituce a já si toho opravdu vážím. A opravdu se můžu učit na těch, protože jako opravdu, když se naučíš ty mantinely, tak potom, když by cokoliv v životě přišlo, jakoby takzvaně volnějšího, no tak už jenom jako, je to jenom jako vlastně už budu moc jenom povolovat, jako když umím v tom těším, jako fungovat. Jakoby zdálivě těším. Ale ono v tom je opravdu strašně energie, protože já z toho rozhovoru opravdu musím vytěžit jako do té půl hodiny maximum. A někdy je to opravdu, jak když prostě uděláš jako až dobrou syrovátku, fakt to musíš přes to sítko zmáčknout a vzít jenom jako the best, jako pokusit se udělat smetanu vlastně. Prostě musíš jít jenom to na tom povrchu, protože navíc čas není. A ne, že by tam to nebylo dobrý, ale ty můžeš jenom smetanu. A tak musíš být jako co nejlepší tenhle ten jako teda dělač tý smetany, jak to říct. Prostě musíš na to fakt, jako musíš ze sebe vydat maximum a mě to baví. Já jsem povaha, kterou jako to baví. Říct, co tam je pro mě, jako, co můžu z toho člověka jako najít nejlepšího. Ne to hledat dlouho, musíš tam jít den, musím o tom přemýšlet, musím mít samozřejmě tu přípravu jako jakoby vlastně velkou, ne informační, velkou jako v naladění na toho člověka, protože já musím jako projít určitou cestu, abych ji neprocházela během toho povídání. Tak to je zase určitý bonus třeba za mě, který se třeba může někdy v životě hodit, že tohle budu umět, protože i to se člověk učí jako samozřejmě. A tady je krásně vidět rozdíl mezi námi dvěmi, mezi mnou nemoderátorkou. Kdyby ty jsi moderátorka a skvěle to moderuješ, tak to nemůžeš. Určitě nejsem moderátorka. Ale moderuješ tenhle pořad. A protože usměrňuješ svými otázkami. Nějakým způsobem to určitě díky tomu vedení z vyšších sfér bych řekla. Já stejně říkám, že jsme jenom vlastně ty prostředníci a že jsem přesvědčena, že to, co má být řečeno v ten čas, ano. Tak jak to je řečeno, ano, taky. Proto i říkám, že chyby neexistují z mého pohledu, že opravdu jako v životě jsou to jenom zkušenosti a to, že člověk někdy se může ohlídnout zpátky a říct si, tak jsem se možná třeba mohla zeptat ještě na tohle. A no, to já se taky neříkám. A já ne. Zpětně si říkám, ne. Tam opravdu. Já se jako připravím v tom vyladění na maximum, jakože jednak jsem vyladěná, jednak i opravdu vím o tom člověku nějaké základní věci, aby to fakt nebylo, jako se neprokousávali fakt něčím jako bazálním, co můžeš vědět a jít dál. I proto, že ten člověk sám půjde rád dál, když jako nebudem procházet jeho životopis jako celý. Když půjdem rovnou dál, což ty děláš, tak my se i k tomu životopisu kolikrát dostaneme, se dozvíš jako o těch fázích něco, ale přes úplně jinou věc, která baví i toho člověka. Tak jako tohle to přesně vlastně je dobrý jako absolvovat, ale pak si vůbec nevytýkám, jestli mělo, nemělo něco padnout. Že přesně říkám, tak a teď ten čas byl a dali jsme jako to, co jsme vlastně dali. To jo, to já vůbec souhlasím, protože to tam je nejaktuálnější, co tam vznikne. Takže mě ještě nenapadlo tě někdy si udělat nějaký svůj třeba podcast? No, tak jako zatím vlastně musím říct, že mám vztah ke svému pořadu Blízká setkání, logicky, protože ho nějakým způsobem opravdu aktivně spolu tvořím. A možná paralelně, pokud se to teda nevylučuje. To právě nevím, jestli by vlastně šlo tam, kde o to se, abych na to měla čas, protože já mám každý den ten pořad, jo? Každý den kromě středy, to znamená, mám opravdu jako, to je velmi jako intenzivní v podstatě. A musím říct, že mě zatím vlastně ta fáze, v jaké jsem, jaké hosty mám, jakým způsobem vlastně i tam, já mám třeba skvělou editorku, já mám jako ty zvukaři jsou partneři, prostě jako to, co já tam zažívám, je pro mě zatím velice tak nosný a přínosný a já mám pocit, že jsem pro ten pořad přínosná, doufám. Prostě ta vzájemná jako vazba je pro mě teď natolik jakoby důležitá, dobrá a aktivní, jakože nemám pocit, že by něco bylo za časem, že bych někde jako už setrvávala a být tam neměla, protože to může u čehokoliv nastat, už jsem to v životě zažila a není to nic proti žádné z těch složek, jenom prostě ty už máš být jinde, to tam určitě není, jak cítím, že jako mám být.
Takže vůbec nepouštím myšlenky do žádnou jinou věc, protože to vlastně já tvořím ten podcast. Ono z toho jsou často výstupy a podcasty. A i právě těmi jistými omezeními, věcmi, které prostě ve vlastním podcastu by určitě nenastaly, zatím pro mě nejsou omezením, jsou pro mě zatím zdrojem energie. A umím si představit v životě všechny možné věci, protože už v životě byly. Umím si jakoby i představit, že bych jako třeba k nějakému dospěla měla. Já jsem měla i kdysi nápad na jednu talk show pro televizi, i jsem točila pilot, byl to vlastně jakoby celý můj koncept. Jo, i když a pak nedopad, což vůbec nevadí, o tom rozhoduje v těchto velkých korporátech vlastně strašně lidí a mě to vůbec jako neuráží a nedotýká, že si někdo nemyslí, že zrovna tohle má být, protože zohledňují sledovanost, zohledňují prostě strašně věcí. A já ty věci vždycky mám trošku jako nečistě jenom populární, mě by vždycky jako zajímalo, aby se šlo do nějakých hloubek. A to jsou věci, které právě spíš směřují k vlastním kanálům, protože si musí najít své publikum. Nejsou možný dát do té jako paušální podoby. A tomu naprosto rozumím, protože myslím, že rozumím světu show businessu, dobrému i špatnému, co v tom je. Takže ten rozměr, až já si jako budu chtít někde naplnit, udělat, určitě bych na to měla odvahu a i chuť. Ale není to vůbec teď jakoby na plánu dne, protože jsem jako vlastně opravdu, mám vztah, jak říkám, mám vztah k pořadu Blízká setkání, jiný než jenom, že bych byla externí zaměstnanec Českého rozhlasu. Vnímám se jako, tak jsem formálně, ale já to vnímám jako nějakým způsobem svůj pořad, který spolu tvořím fakt s dobrými lidmi, těmi nejbližšími, to jsou fakt skvělí lidi. Takže zatím tam cítím jako v tom mnoho jako lásky, jako kterou toho dáváme. Takže zatím takhle je to pro mě dobrý. A uvidíme, co život přinese. Však i ten název Blízká setkání, i to je jako pro mě určitě, to bylo tenkrát velkou inspirací. No, my jsme to hodně hledali, ten výraz, opravdu. To je hodně hluboký, že jo. To je de facto jako rozhovory duši, aby řekla, že to je taková obdoba jako blízká setkání. To taky nikdo jako neplác, jen tak, jako, že co bychom, my jsme jako opravdu hledali, co by jako ke mně šlo a k čemu bych já šla. A to ta dvojka chtěla, protože dvojka je vlastně braná jako celý ten rozhlas. A já mám vůbec jako vztah k té budově a k rozhlasu jako takovýmu, jako historicky. Jo? Že pro mě je vůbec jako rozhlas, já jsem tam vyrůstala, jednak on má obrovskou historii, on má vlastně duši. Můžeme se bavit o detailech, může spousta věcí se vyvíjet vůči době, můžou to měnit lidi, můžou se měnit. Určitě je spousta detailních věcí, které by mohly být jinak. Ale jako rozhlas jako takový má obrovskou hloubku historii a duši. A takže mě i těší, že to je vlastně jako podstata rozhlasová, že dělám v rozhlase jako takovým. Že to pro mě má nějaký jako můj vnitřní jako hluboký vlastně jako respekt a vážím si toho, protože to je jako fenomén určitý rozhlas. I to, čím prošel historicky, jak vstupoval do života lidí, jak tak dále. Mám k tomu jako velkou úctu, takže i to je důvod, proč vlastně s velkým respektem jako na tom spolupodílím, byť by člověk mohl cítit, říkám, drobná omezení, ale ono, říkám, omezení jsou někdy skutečně zdrojem jako veliký energie, když to člověk umí respektovat a umí se v tom najít. A myslím, že to jako je důležitý. Konec konců to je podnět pro tvořivost, že jo? To, že se člověk umí právě jako vypořádat s těmi momentama. Ano, já si myslím, že tam najednou z toho může vzniknout právě něco jako velmi dobrýho. Takže, a to jsi řekla fenomén, já bych řekla, že to je jako ty, jako tvoje osobnost. Jako za mě aspoň ty jsi taky určitým fenoménem. To nevím. Jsi prostě úžasná a tvoje energie je neskutečná a ještě Blízká setkání mi tam tak napadá totiž spousta věcí, které bych doplnila do toho, jak tady mluvíš. Já fakt někdy doplňuji, já mluvím hrozně jak dlouze. Doplňuji. A jak jsi řekla, Blízká setkání, to jsou ty blíženecká setkání. Ano, ano. A taky to, jak ty umíš vlastně okamžitě. A to uměj, ta vzdušná znamení, že umíte velmi rychle jako pracovat s těma podnětama, s těma informacema, s tím vším. A jo, já jako cítím, že tam jako, že to tělo je někdy vlastně jako rychlý, že někdy až si říkám jako klidně, jako že má schopnost jako rychle, že až sám někdy musí jako se sám zpomalit, což jsem taky za ten život snad už naučila, že jsme jako vnitřně jako rychlí a rychlí totiž to někdy lidi mate. Já jsem třeba velmi jako klidnej člověk uvnitř. Já mám strašně klidu. Jsem opravdu vlastně klidná. Ale zvenku to vůbec není poznat, protože jsem jako rychlá, jako chytám ty věci, jako vlastně vidím, že je to, jako když jedeš na koni v trysku, tak taky musíš s ním být, ty seš s ním v klidu, jako ty vůči němu jenom sedíš. Já jo, na tom koni ty jenom sedíš, ale vy jako oba letíte tryskem. Takže já jako letím tryskem, ale já sama ze sebou jsem jako v klidu na tom koni. No a to jsou i ty dvě polarity, jo, že? Jo, to je přesně, že ty jsi klidná, ale přitom dokážeš... Jako rozvířit. Rozvířit i ten... jako těžko, jestli to, že jsem jako úplně v klidu.
A ještě tedy vlastně tím, jak vy jste i skoro na začátku toho zodiaku. Mm-hmm. Tam tě nevím, ty jsi tomu vzdělaná, krásně dopovídej. No, mě tyhle zodiaku. Věci baví hrozně. No, jo, dobře, tak dobře. Vlastně střelci, ty jsou jako téměř na konci, mm-hmm. že jo, střelec, vodnář. To jsou už takový jako staříčci. Mě vlastně moje astroložka, já už jsem to tady taky říkala u některého rozhovoru, tak ona mi vlastně vysvětlila, říká, no jo, však ty už jsi taky jako 65-letá babička, jako vnitřně. Jo. Jako intelektuálně, protože já jsem se jí svěřovala s tím, že se velmi jako rozumím se staršími ročníky a vždycky jsem to tak měla v životě. A byla jsem vždycky taková spíš jako hloubavější, než a ona říká, no jo, to ty střelci, že jo, na konci. Už. Ale na začátku, jak je beran, že jo, bík, blíženec, ano, že jo. Ano, ona mě právě říkala, no třeba bík, jako ať může působit jakkoliv jako dospělé, zodpovědně, majesta. Přesto ale tím, že na tom začátku tak má v sobě ten člověk pořád toho malého kluka, který vždycky bude převažovat tu malou holčičku. Stejně tak ty blíženci, že vy jste vlastně jako ta mladistvá energie. A my tam na konci už jsme spíš takový jako stařečkové. Takže jestli to třeba mýho taťku, který je taky blíženec a jako on má neustále, vypadá jako kluk, jako vnitřně ta energie, jako seš s ním 5 minut a už je jako klučičí, už prostě nevnímáš jako datum narození, protože tam je furt jako vlastně mladý. Jako. A ono se to i promítá pak, že jo, do tváře. Do očí. Do všeho, očí, přesně, jasně. Že z těch očí to... A ono se to proto my děláme to herectví, protože ono se to tam jako hrozně hodí. Ono je potřeba mít jako v tom nejlepším slova smyslu dětskou duši. A myslím, že se shodneme, bo já tak mám, že dětská duše vůbec není nezralá. Myslím, že dětská duše je velmi často zralejší, než to, co se s tím potom zpětlikuje, co někdy dospělí jako zmotáme a kam tu duši zavedem. Takže já myslím, jako zůstat zralou dětskou duší je jako úplně skvělý, než nezralým dospělým. Jako. Ještě tady můžu ještě takovou jako poslední otázku. Jestliže jsi takhle pořád jako taková v běhu a taková rychlá a energická, umíš se taky sklidnit, stišit, třeba medituješ? Ano, já si myslím, třeba i já se domnívám, že medituju, ale jako zvenku to není, že bych seděla úplně v tureckém sedu, jako i když teda i to umím. Jako ne, jsem zažila skutečně jako reální meditace a naopak mě Ty cvičíš jogu, víš? No, já kvůli natáčení jsem cvičila loni třeba víc, já jak mi čas dovolí. Jako já obecně mám ráda jogu, mám k ní velmi blízko, ale u mě to je hodně opravdu tím, co mi umožní třeba práci. Když po mně chce něco jiného, mám třeba přípravu na něco jiného, no tak už do toho dne fakt nenafouknu ještě jako spoustu jiných věcí, ale hodně jako loni byla tak mi hodně blízká. Já jsem i kdysi prošla vlastně, že jsem jako vyloženě chtěla zkusit jako technicky meditaci, to znamená i opravdu jako i v nějaké pozici, poloze a tak dále, no jako že i takhle, protože já si opravdu myslím, že meditace je jaksi stav, který se může jako může se nám přihodit opravdu i za jiných okolností. Může i zásadně ovlivňovat pak ten pohled a přístup. No, to docela jistě, ale že nás skutečně může potkat za úplně jakoby běžných okolností. Mm-hmm. Myslím si, že jen tím, jak ta společnost je jako tak strašně tepe a není jako obecně nevede k tomu stišení, tak bylo dobré jako připomenout si, že tak se úplně zastav a najdi to. Ale ono to v tom tepu jde. Když člověk právě má vnitřní klid, tak i v tepu opravdu je možný uvařit 5 jídel a být jako a vlastně v zásadě se vystřelit do brutální meditace. Jako, a opravdu u toho uděláte 5 jídel. Jako to fakt spolu nemusí vůbec jako korespondovat. Ten pohyb. Ale rozumím tomu, že je dobrý se to začít učit z toho klidu fyzického, protože samozřejmě tomu jako může vést rychleji. A někdo může sedět jako hodiny takhle a mysl se mu nezastaví, ale jako ani vůbec. A já musím říct, že z té kdysi zkušenosti, a to jsem byla jako rozstřelená, jako ne rozstřelenější, ale nejsem vůbec rozstřelená, ale tehdy jsem byla hodně jako v rozstřeleném stavu, fakt těžkým životním období, v opravdu těžkým nepokoji vnitřním, opravdu neklidu, ztracená v sobě. Opravdu to jako nebylo jako vůbec dobrý v období. A takže jsem jako měla pocit, jestli by mi ta meditace nepomohla. A já jsem se jako paradoxně, nejenže jsem jako dokázala se stišit, sednout, sklidnit, to šlo hravě, to tělo potom vlastně toužilo i ta mysl, jo, to šlo jako hodně rychle, ale až jako mi bylo řečeno, že jdu jako vlastně, jako že jsem se dostala jako hodně hluboko, že to je jako až jako, až jako že nečekali, že v takovém pro někoho zvenku začátku je schopná ta mysl jít tak strašně jako daleko a do hloubky. Takže já jsem vlastně tam pak jako pochopila, že opravdu vlastně myslím, že dokážu si ten stav jako najít na procházce s pejskem, v činnosti, jako různě. Že opravdu jako není nutný, abych jako tomu vymezovala, vyčleňovala jako úplný čas. Ale byla to jako postupná cesta. Ale určitě vím, jako o jaký stavu vlastně mysli mluvíš. A ono je totiž možný, že já to možná
Já se tam možná právě dostávám možná i tím divadlem, i třeba těmi rozhovory. Jakože jsou takové jako pidi stavy, kdy já vlastně se neustále dotýkám nějaký jako hlubší jiný a tam velmi usebraný roviny, kterou nic neruší. Já samozřejmě můžeme se bavit teď technicky o tom, jestli umím vypnout. Trošku jako. No, ano, ale ve kterém se jako něco děje a tepe. Já úplně necítím momentálně třeba potřebu si sednout a já nevím, dokázat 20 minut nemít žádnou myšlenku. Ale jenom, že to teď nepotřebuju. Ale není to o tom, že bych to neuměla, nebo že by to někdy nebylo zapotřebí. Ale jako natolik se teď cítím nějak, že jako tenhle okamžik nevyhledávám. Ale třeba úplně lapidárně fakt strašně ráda spím. A myslím si, že to je hrozně, že a já mám ráda sny a já si myslím, že to je jako taky svět vlastně podobného prostoru, kde se vypne všechno to rušivý, to naše, ty naše myšlenky, to všechny to, co tam běhá, to, co v meditaci chceš pustit pryč. Ten sen to jako vlastně umí, jako úplně jako nádherně a pouští ti tam to, co potřebuje a ty obrazy, který potřebuje, tak jak on chce, tak jak tvůj mozek opravdu chce, bez té vědomé části, takže já vlastně nedám dopustit jako na dlouhej, kolik mi čas dovolí, ale jako pro tebe dobře dlouhej spánek, to má každý jinak. Ale i jako takovej ten zdravý, jako já vlastně nejsem člověk, který by jako moc často šel spát, jako vůbec nepřejedený, moc nevyhledávám, abych šla spát jako s alkoholem v krvi. Já si ráda dám jako 2 deci vína s přáteli, nebo když vařím, ale není to tak, že bych jako musela toho mít v sobě tolik, aby tělo muselo odblokovávat do rána a nestihlo mít sny a vyléčit se. Prostě. A není v tom žádný asketismus, já opravdu mám ráda bílý víno, jako, fakt si ráda posedím. Ale jakože jdu ráda spát jako vědomně a klidně, jakože se těším na ty sny, že jim dávám jako prostor. Že určitě bych, mi to život dopřeje, jsem nikdy neměla snad prášek na spaní. Jako, jednou jako dítě v někde, možná něco, že jsem nějaký stres. Vůbec, jako ani v nejtěžším stresu bych se jako neuklidňovala uklidňujícími léky, uklidňujícími jako věcmi, kromě třeba meduňky nebo něčeho, jako to je samozřejmě super, ale jako že takhle, ale že vlastně jako dopřát tomu mozku jako ten jeho svět, který potřebuje v noci. Tak to je moje meditace. Já prostě opravdu ráda jako vědomně, zdravě a dobře spím. A teď jako pokládám to za strašně jako důležitý čas. Takže já ano, asi tím nepotvrzuju všechny ty, jak se má meditovat, že tak medituju po svým. Ale prostě ten prostor tomu mozku jako rozhodně dopřávám ráda a hojně. Byť na to asi opravdu nevypadám zvenku. Jsme opět u toho, jak se to má, že? Jak se to má a jak si to dělám já. Já myslím, že tady jako nacházet, jako možná i slyšet, jak se něco má a jako ušít si to na sebe, no tak taky nebudem v hadrech, který nám nejsou. Jsou malý, velký, jsou cizí, no tak budem tak, aby nám to jako na nás bylo, ne to oblečení. Jenom protože se to jako má. Jako, že se to má. Nebo že to jako trendy zrovna. No, nebo že mi to jako někdo dal, tak to vím, tak musím to na sebe ušít. Musí to být moje prostě. Tady mě se tady chce jenom doplnit, že ty seš nádherně nastavená, jako naladěná na to, protože se říká, že vlastně před tím spánkem je ideální právě si udělat, byť třeba jenom 5 minutek nějakého stišení, sklidnění, abys vlastně jako dala prostor vůbec tomu klidnému spánku. Že mnoho lidí kouká do telefonu ještě předtím, než zavře oči a pak se diví, že... Pak se diví, že ani byte nemůže usnout, že jo, už vůbec usnout. Ani... No, tam... Takže ty to máš krásně nastavený. Jo. A ještě jedna věc mě tam ale zaujala. Ty jsi říkala, že jsi procházela teda nějakým hodně těžkým obdobím. No jo, tak to ano, jako různě. Máš třeba pocit, že ti i ten, řekněme, vhled, nebo to, jak jsi říkala, že se dokázala jako relativně velmi rychle jít jako do hloubek té meditace, že ti to třeba i v tom trošku pomohlo v tom období, anebo mohla by ses nám už jenom opravdu kratěnce svěřit s tím, co ti třeba pomohlo v těch nejtěžších momentech? Musím říct, že tam krátkodobě ta meditace pomohla k určitým jako zbrzdění i toho, teď to řeknu tělesně, sympatiku, parasympatiku. Já ráda jakoby vnímám naše tělo rovnocenně s duší. Já jako myslím, že tam je veliká, jako je nutná symbioza. Ráda vnímám obojí, fascinuje mě vlastně stvořené lidské tělo. Stejně jako ta duše, která ho obývá, přijde mi, že je důležitý to jakoby vnímat obojí. Takže určitě to vedlo k tomu tělesnímu. Jako opravdu to je moc důležitý, aby to tělo se zastavilo. Jako, protože to prostě musí být v jednotě nějaký. Takže určitá jako jako hormonální, chemický, krevní reakce, všechno, ta meditace dokázala, ten dech a tak dále, všechno tohle dokázalo jako zastavit. S tou duší, řekněme, tedy když takhle rozdělím, ono to je všecko ruku v ruce, to bylo těžší a bylo to jako na delší běh, protože to bylo rozstřelený mnohem delší dobou a mnohem více nazbíranými tématy. To bylo jako natolik, jako, že jsem se v tom už opravdu nevyznala sama, byť myslím, že jsem dost věcí zvládla v životě. Tohle bylo už tak, jakoby takovej velký žvanec, že ten už jako meditace nedokázala prochroupat. A to byl vlastně tenkrát zlomový moment, kdy jsem dokázala, to bylo mé veliký jako
poznání, protože já jsem si o hodně věcech myslela, že je buď musím zvládnout sama, nebo že je i chci zvládnout sama. A že je lepší, když je zvládnu sama, že se s tím jako musím poradit. A protože mě ty věci vždycky zajímaly, tak jsem skutečně spoustu věcí i tak dokázala. A tady jako bylo nezbytné se vystavit tomu, že je potřeba se jako zeptat někoho druhého. A vlastně jsem skutečně vyhledala teda jako pomoc člověka, který se tím jako zabýval. A že jsem se vůbec dokázala svěřit s tím, že si nevím rady jako ze sebou v zásadě v té situaci a s tou situací. A že to potřebuju rozmotat a skutečně jako to pro mě byl veliký krok, úžasný. A skutečně jsem teda chvíli vlastně i pracovala na nějakých jakoby, těchto věcech zvenku, že mi někdo jako pomáhal tu klubku, no tak teď chyť tohle. A takže to nebyla meditace, bylo to skutečně jako to druhá lidská bytost. A mnoho lidských bytostí samozřejmě, ono to jako to pomáhá nám, vzájemně si pomáháme jako v přátelských, rodinných vztazích a tak dále. Ale bavíme-li se o tomto konkrétním momentu, tak to skutečně byla meditace, byla spíše pro to tělesno a bylo potřeba jako opravdu vlastně to duševní jako už uchopit jako razantnějc, tedy jako o těch věcech i mluvit, ale i jako nějak s nima pracovat v podstatě. Terapeuticky teda v podstatě v té době. A to je, jako, to je určitě krásný tohle vědět, že to jde, že se to má, jako nestydět se za to vůbec, jako toho nebát. Protože je opravdu jako dobrý člověk, který to opravdu umí. Protože samozřejmě, že každá sféra je nabalená i různými pseudo a podvodníky a kde si, co si. A obzvlášť křehké věci do těch se vždycky navalí někdo rád a obalamutí a obere. A znám i takový prostě případy, kdy a už to člověk pozná, říká, ježiš, tady to je opravdu jako to, jenom vlastně podvodník třeba. Jo, to být může, ale já myslím, že se to dá taky poznat a on ten vnitřní pocit a hlavně ten výsledek vám dá, jestli když se cítíte líp a tak dále, no tak on jako poznáte, že jdete dobře a jestli jste na dobrém místě, tak to je jako úžasná věc a ten opravdu dobrý člověk vás dovede k tomu, že velmi záhy nastane to, co jsem si přála předtím a čeho jsem se bála, že to bez toho, když požádám, že se toho jako zbavím, že mě ten člověk dovede k tomu, že jsem si začala pomáhat já. Ten, jako ten dobrý terapeut vede k tomu, že to je vaše, že to není jeho. To je jako strašně důležitý pocit, že, nebo je to vás obou samozřejmě v tu chvíli, jako je nás obou tenhle rozhovor. Je rovnoceně nás obou. Ty, kdybys tak neposlouchala a tak nevyzařovala to, co vyzařuješ, bych nikdy já nemluvila tak, jak budu mluvit. A je to jako opravdu 50-50, je to fakt prostě naše společní. A takhle je to s dobrým terapeutem, takhle je to s dobrým přítelem. Takhle je to s dobrým manželem, takhle je to s dobrým rodičem potom. To je potom podle mě stejný ten život, jako ty určitý jako věci pak zrcadlí vlastně všude. Takže to tenkrát bylo skvělý a bylo to pro mě prostě strašně důležitý poznání, že potřebujeme toho druhého člověka jako na určitý věci. Já ti hrozně moc děkuju za to, co jsi zmínila, že jsi se bála vlastně jakoby toho selhání. No nebo jo, že jsem to nedokázala sama, ano. Že vlastně jako to třeba nedokážeš sama a teď jako jak jsi s tím už nevěděla třeba úplně rady, takže jsi se šla někomu svěřit, ale bez toho strachu, když to teďka řeknu, tak ukážu, že vlastně nevím. Ano. A to je to, co... Je nádherný a je to, o čem jsme mluvili, jestliže člověk je vychován a i rozhodnut žít v pravdě, tak může nastat moment, že danou pravdou v danou chvíli je danou pravdou to, že neví. Že vůbec neví kudy, že se úplně ztratil, že je úplně v pytli, že netuší, že neví. A je to prostě pravda. A opravdu jsem vždy do té chvíle i od té chvíle, prostě stále pro mě ta pravda je podstatná a klíčová, no tak tvrdit, že já to zvládnu sama, je vlastně lež sám sobě. A to, ono nikdy rozkrýt se lež a bylo složitý, protože se to jako rádo schovává, ale je to pak strašně úlevný. Prostě nevím, mnohokrát v životě nevím, netuším, jo, spletla jsem, nebo vůbec nevím, co si o tom myslela. To není nic špatně, to je normální. To je ta velká lidský past té současné doby, no. Která je tak jako přísná na mnoho těch duší, že jako no. Vlastně bys pořád měla vědět. No, no. Prostě měla ale bys to řídit. Jako člověk nevíme, to by ten svět nevypadal tak tragicky, jak vypadá. My už jsme skoro zabili sebe i zemi jako člověk, ale furt jsme strašně chytrý, jak to má být. Tak možná nevíme, pojďme to jenom říct, nejsem Pán Bůh, nikdo z nás není. Jsme součástí něčeho čímkoliv stvořeného, dosaď si každý sám, ale my jsme rozhodně součástí a dokud to nezačneme respektovat, což není sebepodceňování, být součástí je respektování sebe a toho okolí. A dokud na tohle jako nepřijdeme, no tak to prostě bude vypadat tak, jak to vypadá. Takže k čemu je jako touha po dokonalosti, nadávání druhému,
všechny to ty ponižování jako zlepšily snad svět? Jako je to čím dál horší zatím, teda na mnoha místech a samozřejmě krásný u mnoha bytostí, ale jako úplně jsme to nevychytali, tak asi nejdem úplně dobře, to bylo jako fajn si to říct a najít cestu, až to řekneme, tak ji najdeme. Naštěstí my se učíme přes ty údolí, přes takový ty těžký momenty, takže já mám pocit, že tím, čím více vlastně dostáváme do těch, no a do teď, těch údolíček. No a teď, jo, to samozřejmě. Možná tam, jako, víš, jako z toho máme šanci. No, vlastně nějak ale já si prostě myslím, že je dobrý, jako i sebrat odvahu a říct si, že, protože to je to, když jsme začali tím, že to tvořím všechno, to všechno nějak tvořím a vidím a jde to teda ze mě. Myslím, no myslím i jako, že to je v mé hlavě. Myslím, jak se začala tím, že teda nemáme posluchače, že jako vlastně nejsou. Jako, jak se začala tím, že to je vlastně ta relativita, myslím tou velkou filozofickou otázkou. Já tím chci říct, že ale pak bych se nezamykala do tvrzení, že vždy ta zkušenost musí jít přes to údolí, přes to dolíčko a přes to zlí. Já si myslím, že nemusí. Já věřím tomu. Ale ne, já si myslím, že nemusí. Vede spíš k tomu, ano, protože jsme si to tak řekli. Protože to tak tvoříme, tak tam tudy jdeme. Já, jako, pojďme se jako rozhodnout říct, že to není nutné. A to je super. Já si myslím, že to prostě není nutné. Ano. Protože jde o to, jak to, a pak tu situaci tak možná ani nebudu vnímat a neuvidím, nevím, to už je opravdu složitá úvaha. Jenom chci říct, že jako ne všecko musíme zaklínat, jakoby do, jako to, že se něco nějak jeví, neznamená, že to prostě nemůže být jinak. Ale samozřejmě každý tenhle krok vyžaduje jako velkou naší jako plnost. Vlastně jako on tenhle způsob bytí, úplného bytí, vyžaduje jako naše plný bytí. To znamená, jako nemůžu se moc flákat. To znamená, že to jako vlastně stojí nějaký úsilí. A takže oni ty údolí a ty propady jsou, když jsme to jako trochu pustili, no tak ono to jako spadne. Možná, že když to jako furt nepustíme a nebudem to brát jako dřinu, prostě jenom, když už tu jsem, tak tu teda budu jako 24/7, 365 a každá buňka, dokud tu budu v téhle podobě, tak pak možná nemusí docházet k těm, já nevím, to já jako o tom uvažuju teďko s tebou, ale myslím si, že bytí a existence od nás vyžaduje jako non-stop bytí a existenci. A myslím, že obecně nám lidem se to jeví jako trošku dřina, a se to si povolujem víc či mít, jako vlastně všichni. To znamená, učím se být doslova s tím slovesem, jako stále, no. Já bych vlastně tady řekla, že ty navazuješ trošku na Annu Hoganovou, která vlastně mluví vlastně prodlévat v těch momentech, to znamená i v těch jako nepříjemných momentech, ale vlastně z toho jako neutíkat, jo, že vlastně jako nebát se toho, protože mě se tady chce říct, my jako lidi máme tendenci samozřejmě u té bolesti ideálně co nejrychleji někam prchnout, a jo, vlastně jako hledat nějaké snadné řešení, ale na druhou stranu to, co opravdu nejvíce jako v člověku zraje a co ho nejvíce posiluje, tak je právě to, že se dokáže podívat dovnitř, otočit tu pozornost dovnitř, třeba i v tom běžném konání každodenní, ale jako třeba opravdu se nacítit na to dobře, tak co tam je, jak se cítím, jo, kde se to bere, jo, a jít třeba i po stopě a vlastně jako neutíkat od toho, no, že v tom může být to velký léčení a na druhou stranu úplně souhlasím s tím a mnohdy to i říkám, že jsem přesvědčená, že dušičky, jakožto děti teďka, který se sem rodí, takže už opravdu můžou být natolik jako vyzrálými dušemi, že už skutečně nebudou potřebovat třeba nutně tuhle tu zkušenost. Nezbytně, nebo tu těžkou nějakou, jako takovou tu tíživou, jako si třeba prošly ty generace před námi a který já mám pocit, že teďka jako, tak jako dočišťujeme a ladíme a hledáme nějaký ty jako třeba po generace nějaký jako vrstvy, který je potřeba. No jasný. Že každý vlastně člověk, jo, ať je jaký je v tou vnitřní povahou, tak ale přesto nějaký ty vrstvy tam jsou, musí prokousit. Vlastně všecko, o čem tady mluvíme, se propojuje už potom už zase z neurologií, vším možným, antropologií, prostě to je strašně témat, mě baví, jak se ptala na tu práci rozhlasovou, si o tom právě s různými lidmi, kteří se na to zaměřili víc než na jiný okruh, tudíž jsou v tom trošku dál a hloubš, vlastně baví povídat a baví mě o tom přemýšlet. Na druhou stranu, tohle všecko je vlastně, ano, tak to možná je a možná to je ještě jinak a tak dále. Říkám to proto, že finálně je to stejně tak, že všechno to zohledně, všechno to je jaksi, všechno to je z našeho mozku,
způsobem a skrze něj, to není jen z něj, ale skrze něj, ale je to jako dost podstatný, jako to koleno by to fakt úplně nevymyslelo, je prostě, to je, má své funkce se vší úctou, ale jakoby tam tudy to jde. A je vlastně, my samozřejmě vše, i ten mozek a i to, co vidíme, a oči to vidějí skrz mozek a na něco se dívají, něco cítějí, tady něco cítíme a jde to přes mozek, nebo to jde jinudy. I to, o tom spekulujeme v mozku, i na to se ptáme minimálně, v tom mozku či toho mozku, to je jedno. Dokonce, co vidí, je ten mozek, dokonce to ano. Nejsou ani ty oči. Ano, právě to je ten mozek, všechno. To znamená, chci jenom říct, že my ten mozek a z toho vzešlé věci posuzujeme čím? No tím mozkem, tím chci říct. Jako vlastně samozřejmě někde ty úvahy prostě se zaseknou a dál se dostat nemůžeme a můžeme už jenom jako předpokládat a to je to, že jsme něčeho součást. Že to nikdy nemůžeme nahlídnout, jako mimo ten mozek nahlídnout nemůžeme. My se i na něj díváme jím. Jo, to je prostě vždycky tam zůstane to tajemství prostě. A já si myslím, že to je na životě ale nádherný. Jako to tajemství, to, že nevím, proč něco nějak je, jsi se zmínila o paní Hogenové, báječná filozofka, také jsem měla jako hosta, mám ji velmi ráda a spousta dalších filozofů a lidí, kteří o tom uvažují. Vlastně každý o tom uvažuje po svém, dokonce i historicky, ona sahá velmi hluboko až k Platónovi a všude. Ale všimni si, že vždycky tam minimálně zůstane, ať je to jakkoliv vzdělaný a jakoukoliv lingvistiku používající člověk, tak tam vždycky zůstane, podívejme se nějak do sebe, jsem tu nějak já. To je, vždycky ta cesta je, že to není jako ty jsi mi to, my tamto, my tohle, my ono, my, ale já, kde co. Protože nic jiného než ten mozek, to tělo. A teď je úplně jedno, jak to je, protože to nedohlídneme víc, než to dohlídnout prostě můžeme. Z dosavadní momentální schopností, která se buď někdy vyvine, nevím. To není vůbec jako podstatný. Víc neuděláme, než že se ale můžu podívat a něco v sobě cítit a tím ovlivňuju tu realitu kolem sebe. A minimálně mi přijde prostě slušný a hezký ovlivňovat tak, abych se za to jako nemusela stydět. Zase před sebou. Tady já ti nesmírně děkuju. A už teď bych tě ráda požádala o nějaké příští naše setkání, protože věřím tomu, že budeme mít si o čem povídat. Já bych strašně ráda s tebou, pokud si to vznikne, nám tam nějaký posluchač. A když ne, tak si i tak budem povídat, protože mám pocit, že i tak to má absolutní a stoprocentní význam. Jako to bude jenom rozšířený bonus, pokud třeba ještě jako někoho to bavilo a těšilo. To další duše obohatí. Tady já teď udělám ten úvod. Dobře, tak jsem s ním, když poslechnu úvod. Tak milé divačky a milí diváci. Já vás srdečně vítám u tohoto dnešního rozhovoru, na který, ne že se těším, mě bylo velkou ctí, že jsem tu dnes měla tuhle krásnou duši, jak já ráda říkám, tentokrát tedy v ženském těle. A její, jak určitě už víte, známá a velmi oblíbená, nepochybně, filmová i divadelní herečka, moderátorka Českého rozhlasu a pořadu Blízká setkání a nepochybně také jednoho z velmi oblíbených tanečních pořadů na České televizi Stardance, ve kterém, jak ona sama říká, věřím i já, že ona si jednou zatančí. A v neposlední řadě bych taky chtěla říct, že je to určitě žena, která miluje štrůdl, miluje hvězdnou oblohu, což tedy naprosto souhlasím a naprosto ti rozumím. Miluje také studenou sprchu, což teda poslední dobou už taky mám moc ráda. A v poslední době, a to mě potěšilo i nebo spíš pobavilo, že vlastně máš ráda i pečení domácích rohlíků. Pečení všeho a teď mám dobrý recept na rohlíky, tak jsem na něm tak ujela. Tak si začala teď o Velikonocích. No, nový recept, já furt něco peču, ale jakože tyhle rohlíky. Ty rohlíky, to mě ale jako potěšilo, protože i pobavilo, ale já si vzpomínám. Dobrý teplý rohlíky z plechu. Že když si to člověk udělá doma sám, já se vzpomínám na svoje tenkrát takové spíš pokusy, když jsem si pekla doma domácí chleba. No, já taky peču. Chleba peču leta právě. A furt ty rohlíky mi jako tak nevycházely. A tyhle mi vycházejí. Tyhle ti vycházejí. Tak tady já ti ještě jednou moc ti děkuju za tvoje dnešní sdílení, za čas strávený s tebou, protože jsi nesmírně inspirativní blíženkyně, žena, která... Mně přijde, že ty by si mohla přednášet mnoho věcí a nechci tomu dávat nálepku z osobního rozvoje, ale prostě spousta věcí, tak jak jsi je pojmenovala, tak
tak jako do sebe zapadly. A vlastně tomu ani nemusíme říkat seberozvoj. Rozumím. Prostě nějak to v sobě máš. Mám pocit, že to můžeš i šířit dál a že to vlastně i děláš. A skrz tvoje blízká setkání tě taky moc děkuju, protože to je nádherný pořád. Velmi často, teď nedávno Honza Dědek krásný povídání. Ano, Honza, jsme 50 let, ale jsme. A tvůj hlas féteru je něco, co člověk prostě chce slyšet. Takže já ti moc děkuju. Chci ti říct, že všecko, co jsi řekla, to taky člověk chce slyšet, protože to občas potřebuje, aby věděl, že třeba jako jde ti dobrým směrem. Takže děkuji. Jsi skvělá. Děkuji. Jsi opravdu skvělá. A jestli můžu tě ještě na konci obejmout. No, my se musíme rozhodně obejmout, to je naprosto nezbytný. My se budeme obejmout. A já ti jenom chci říct, že ti opravdu držím palce, až to budeš stříhat. Děkuji, Monice. Ještě se krásně. Milí diváci, já doufám, že jste stejně jako my dnes nejenom obohacení tím rozhovorem, ale vlastně i potěšení tím, že je trošku jiný. A já si myslím, že prostě je teďka doba, kdy je dobré dělat ty věci třeba i trošku jinak a vracet se nebo otvírat možná nějaké nové možnosti téhle reality. Že možná to, jak jsme byli zvyklí, že už to třeba i stačilo, že už to můžeme zkusit jinak. Si myslím, že pořád bychom měli zkoušet jinak a znova. Jo, to je dobrý. Tedy děkuju. Dnes to bylo úplně jiné a úplně úžasné. Děkuju moc. Objímačka, přijď, hele, tady a velká objímačka. To je krásný. To jsem vidět dělat. Děkuji za tvoje slova. Já děkuji. Za všechno, co jsi dneska poslala. I já děkuji, protože ty se strašně hezky vnímáš a ptáš. To je úplně jako, to je, já vím, jak je to jako. To není náročné, ale jak je to, kolik pozornosti to jako vyžaduje, kolik jako duše to vyžaduje, to neumí každý. Ale víš, abych to nedělala, kdyby to nebyla nějak moje přirozenost. No jasně, jo, že tak to je dobré. Vlastně, no. To je právě to, co mě na tom těší, tohleto setkání. Proč bys to dělala, že jo? Proč bys to, jasně. A to, že tady lidi na sebe mají ten čas. Vážené divačky a vážení diváci, děkuji za vaši přízeň a rozhovorům duší. S úctou Monika Zajenec-Kerová.